Welcome to the League of Draven. Dámy a páni, chlapci a dievčatá, vítam vás pri sledovaní jubilejného z tého dielu YOLOQ podcastu. Moje meno je Matej Inquisitor Kane Lipka a spolu so mnou sa rozhodli prijať pozvanie na túto krásnu hru a veľmi zaujímavú debatu v abecednom poradí páni Boendal a... Boendal to celé posral, ty vole. Ja to mrdám. Boendal, ďalej pán Pipinas. Čau. Pán Krpa. A pán profesionál, ktorý sa nám sem tiež otrel na silu. Pán Krpa, ktorý mi práve išiel jungli, ale tak okej. Okay. Nikto nič neřekne, nikto nič nenapíše, ja neumím číst, ako ja. Palantír tu bohužiaľ nemám. Pohodia, ja pôjdu jungli další hru, takže whatever. Teďka jdu môj univerzálny nejlepší pick. Ak bude nejaká druhá hra. Ale to je. Ak to veľmi nafídite, tak ja s vami hele, končím. Hele, hraju Syngera. Zopakuj no, to, co jsi řekl a zamysli se nad tím, co jsi řekl. Takže Fifina jsou posledná epizoda, výborně, okej. Mážem tě svojím zase... listu potom. To zase bude proxy Singer, jo? Ne, já do šestky hraju na lince, potom to je proxy. Máš jedno se, to nebude fungovat. Už se těším, ale tak Krpa nás poťahá. Když trefíš, no, good luck se Johnny. Ah, oh, máme sečku, no to bude ah, easy. Tak to je easy. Easy game, dáš easy life. Dáš Rko a zdar. Tak. Dáš Rko, zneš utíkat preč. 7, dobre, 6, Sejuani, poučo. Páni, takáto vec hneď takto na úvod. Máme stý diel podcastu, oslavujeme túto s pánom profesionálom. Teda sa vás chcem spýtať, čo ste nám, aké darčeky ste nám kúpili? Potáham vás. Já jsem včera zabil kůzlo, obětovali prvnovi. Ale nebo ne, ani jedno, ale potáhá vás. No stopu se nepohnu, ale i tak vás potáhám. No dobré, no tak sklamali jste ma, čakal jsem fakt nějaké vecné dary, nějaké pivo, alkohol, skinny, vieš, a takéto veci. Ale očividně jsem se prerátal. Ale když jsi z nich zašel po nejbohatší, tak to si čekal. To je pravda, to je pravda. Tie YouTube money a podcasterské peniaze má. Ja už to asi nepotrebujem. Když Fina sa má nieho toho Syngera skin, že jo, tak ako... No inak to je dobrý chuder. Vôbec ako nechám povrť si ho involvovať, když nemá skin. No keby ani... som ho vedel, tak ho ani nepozývam. Nemá ani mastery level, to je hrozný, co? Fú, tak to je chuder. Ježiš. To je chuder. Nechápu si, keď človek vôbec hrám. Aj bože. Ale inak páni. Keďže ja som nejak tak čakal, že sa nám vyprnete na hlavu s darčekami, tak ja mám darček pre vás. A totiž to spravil som, pripravil som si taký skvelý kvíz. Budeš 5 minút ticho. Nie, nie, čo si? Ja sa ešte len, ešte som si len otvoril pivo a ešte len začínam, kámo, to sa neboj. Ale mám tu pre vás kvíz, ktorý obsahuje 4 otázky. A jednu ešte, mám tu 5 pripravenú, ak náhodou by ste boli narovnako. A... aby to nebolo len tak. Tak ten z vás, kto vyhrá, kto dostane najviac podov, tak odo mňa dostane darček v podobe, že budete môjim spolupodcasterom na najbližších 100 epizód. Ja som rád, že to je úspech. Láková nabídka hoste. Ja som presne vedel, že to bude mať úspech. Ale mi prestáva nejak mikrofón fungovať. A profík už vyšiel asi AFK, mám taký pocit. A radšej nezeríkam. Počkaj, prečo to si znižím volume v hre, aby nás to nerušilo. No páni, ste pripravení? Pretože teraz začína taká fakt nudná fáza hry, kde sa nič nebude diať, takže myslím si, že ideálny čas na kvíz, čo vy na to? No, ideál. OK, takže moja prvá otázka je... aký je názov Urgotovej schopnosti na klávese E? Trash. Beriem českú aj anglickú trash verziu. Ne. Nejakej poison granát, no nieco takovýho. Nie. On je Urgot nejakej šampión? Hej, hej, hneď po Kamil ho pridali do hry. Ja, to mám bych měl aspoň 5 bodov teďka za odpoveď, ne? takže nikto nič, netušíte. Ani Krpa.
Dávno jsem toho Minona 2 viděl už ve hře, jako pravda. Krpa to googlí, už to je hrozný. Nase. No nic, no. Tady Google, tak, ty vole, dělají tady skýr chce, vole. Dámy a páni, bohužiaľ, nič, 0 bodov, robím si tu čiarku, nikto nic neuhadlí. Volá sa to Noxian Corrosive Charge, alebo Noxijská žíravá nálož. Oh. Ty řekni česky, ale. Však to bolo to druhé. Žíravina. OK, tak skúsime takú ľahšiu. Odkiaľ, alebo z ktorej krajiny, alebo časti Runtery aktuálne pochádza Skarner? Určite Shadow Isles. Trash? Už je co iné než trash? Odpoveď na všechny otázky v holku je trash. Co mám peknout? Trashe, ale to prostě, vždycky pěkneš trashe. Takže ani Krpa nevie? Co já bych řekl Targon, ale nejsou si to jistý, oni ho přehodili. Targon nebo Shurima? OK, dostáváš bod, je to Shurima. A keďže si bol jediný, koho kam přehodil. Čo bol blížšie, čo bol najbližšie k tomuto, tak dostáváš bod. Proč ho přehodili? Pretože on pôvodne mal lore nejaké trapné, že sa narodil v Crystal Scar mape a či sa tam zabudil či čo a nedávalo to zmysel, keďže tú mapu vymazali. Takže momentálne so Shurimi. OK, tretia otázka. Za ktorý európsky LCS tým momentálne hrá midlaner Fabian? Trash. Máš, je to fanatik. Ešte niekto chce odpovedať? Za niečo inýho hraje, počkej, ja som to vedel. Ja si spomenu třeba, čas sem. Tak za a nemůžeš tam dát otázku na korejskou ligu, prosím. On hrává za fanatika, jako... Takový to, když to prostě přestraješ to dám, že ti to přijde trapný, tak... Typneme... Počkej, si myslím, H2K typnu. Výborně, výborně. Fanatik byl minulá sezona. A víš, že když si zapneš leachpady, tak se to nepočítá. Já jsem se nezapínal, já jsem věděl, že on to... On to vie. Já jsem se díval na jediný zápas, co jsem viděl zatím a hrál H2K proti někomu. No jinak tak vznikla i tato otázka. Tak jsme dívali spolu, ty. Náhodou jsem viděl jeden LCS zápas a pozerám, ha, Fabian už nie je vonu, vo fanatiku, to bude dobrá otázka. Co já ten ksim na topu právě teďka? Genkuje. A dává si flash. Jedel je flash, okej. Okay. Já jsem se soustředil totiž na ty otázky. Hej, na to je googlení odpovědi. Jo. Nevidět dia. OK, tak mám tu pro vás poslední otázku, priatelia. Koľko bodov života pridáva aktuálně HP Quinta? Jak je to česky? Ještě jenom, že to byla ta otázka 26 HP? Přesně tak. Nebo trash? Ano, ty vole, profík, tak ty si... Protože to je runa, která se hraje na trashe. Já jsem dobrý. OK, tak mám tu pro vás teraz ještě rozhodující otázku, protože v podstatě Krpa, Fifi, nás aj profík, máte obidvaja po jednom bode. Takže, bonusová otázka. A je to s tým, že budete trošku tipovať. Takže kto z vás bude najbližšie odpovedou, tak ten dostane bod. Aká bola celková cena predmetu Atmas Impaler? Co to je za předmět? Čo sa stával kedysi Atmok, ono to dávalo nejaký damage na základe tvojho maximálneho bodu života. Nebo to 1400 goldů plus minus. Tak typu na... No. Bacha šel dolů. To byl ten... To byl jaký item? To byl ten nalevo nebo ten napravo? Nebo spíš řekni mi ikonku, jak vypadala ta ikonka, asi vzpomenu. Taká jako, oranžová a byla tam jako palica, alebo nějaká kopia, alebo něco. Čo? To bylo 16, ne? Já typu 18. Oh, Xin! Čus. Fuck you, shite. Čekej. Čiže profik hovorí 1600. 1800. A Krpa? 2300, typuju. A typuješ správne? Ej. Googlenie sa vyplatilo. Ty vole, to není googlenie, vyrobí, když jsem to všechno překládal. To mám v malíčku. Kurňa, tak s tým som nepočítal a ja som si myslel, že akú som dal skvelú otázku, ktorú nikto nebude vedieť. Dobre, ale tak nesklamal si. Čiže keďže máš dva body, tak pán kolega, stávaš sa mojim novým spolupodcasterským dobrodruhom. Konečne, som sa to zbavil. Profik, ty sa zbal si svojich 5 slivák a pál v Super. Ty si skončil už s nami.
Nic nevieš o tejto hre. A konečne, konečne už tady budem musím být, tu vaša škola, to deti si poviesť. Ktorú? My si pro lokálničku pro fíku. I když ja už som videl vlastne miel, tak už si nemusím. To je tiež pravda. Ja, je to s vami strašné. Pozrite sa, krpa sem príde a hneď to takto celé zničí, teda vás. A vy ste tu už boli mimochodom, vy už by ste mali vedieť, že o čom je hra League of Legends. No? A to by ten podcast musel vysť kvalitní moderátor, že jo? Já vám říkal, že nebudu toxický, ale tak jak to byste si začali. To by to nešlo, že? Moc si napich, no. To... Hej, hej, je to pravda, môžem si za to sám. Takže, GG easy. No a ešte, keď sa presunieme k nejakej veľmi zaujímavej téme, tak mám tu jednu vec, ktorú ešte musím oznámiť. Aby naši poslucháči, lomeno diváci v tomto prípade, neboli smutní, že si tu robím oné, že tu robím súťaže len pre svojich priateľov a ktorým dávam skvelé odmeny. Tak mám tu ešte jednu súťaž pre všetkých ostatných. Tajme to. A chcem, aby ste mi poslali e-mail totižto na adresu info@jellowqpodcast.sk. A otázka na vás znie, že ktorá je moja, čiže Kaneová najobľúbenejšia postava v hre League of Legends. Neprvých vítam posielať. Wow, to je ťažký. Je to veľmi ťažké uhadnúť, nikto by to nezistil ani z nášho intra, ani som ja na naše flexcue, že? Z nášho loga, ani z môjho flexcue, oh. Samozrejme. Tak to bude trash určite. Přesne, to je trash. Ja bych řekl, že Urgot. Jeden z nich určite. Je to trash, je to trash, vždycky je to trash. Tak. A ešte aby sme videli, že o čo hráme, tak... Jak ťa to říkal, odpoveď není 42, odpoveď je trash. Presne tak, to je no... Trash je nová odpoveď 42. Áno. Ne, žiadna nová, to je proste jediná odpoveď. Okay. To bola falešná odpoveď od falešných bohů. Okay. Takže dámy a páni, opakujem, ktorá je Kaneová najobľúbenejšia postava v hre League of Legends? No a o čo hráme? Hráme o skin Star Guardian Lux, ktorú nám do hry venoval český Riot osobne. Normálne pán Zajko. Takže... Riot Zajko, ďakujeme pekne. Zajac nejaký. Tak aspoň, ja neviem, ak sa to číta. Bachare on Luxe. Ale dúfam, že to bolo ono. O, profik, ty tak dostaneš. A co, když víc lidí odpoví správne? No tak vyberieme na... Počítač mu tam je proste jenom jeden iný mail, že jo? To je pravda. Od krpu. Co, když to napíšu aj ja? Vy ste diskvalifikovaní, pretože ste neúspeli v mojom základnom teste znalosti spred tým, takže bohužiaľ. Ale viem, aký je tvoj najobľúbenejší šampión. To sa počítá, ne? No tak aspoň niečo, že vieš. Posral. O, dobrá ulta. Skoro, že nebo nikto poblíž. No. Teraz sú tam všetci. O, wow. Už tam idem, ešte nemám level 6. Áno, mám, áno. Skoro. Rýchlo, rýchlo. Áááá, dobre. Ej, Singe God. Get wrecked. Takže. Vidíš, no. Sledovanie mety. A jej otrocké nasledovanie. Ja si myslím, že tu by už konečne mohla byť aj nejaká diskusia, pretože v podstate... máme tu Fishinasa, ktorý súrovo ide úplne... No dovol, teďka som vyberal metu, trik. Berie OP, one OP piky a podobne. A potom to svedčíme meči taká... story. Tak keď hráš sa seriózne, akože tak vtedy. Víte, ja hrám seriózne, vedno. Aby to ste nepušnul. Ja viem. Ja si chcem ešte zúžiť farmu na topu. Máš na to 2 sekundy asi. Super. O. OK, GG. Well played. Easy. No, ale by som sa vrátil k tomu. Že, čiže máme tu jednu tú stranu, čiže pána Fifinasa. A tú druhú stranu, ktorú je napríklad pán Profesionál, že ten si hrá toho trasha, je mu úplne uprdele, že čo a ako. Ne, špatne. Ja si hrajú ty supporty. Aha. A toho trasha si piknu jenom občas. To není pravda, ja nejsem on trik. Ja ho hrajú tak jednou za rok. Občas. Občas, hej, za to aj tá tvoja match history je plná trasha. Teď je tam Tarek. Oho. Mě baví jeho gaylordský skin. To skin je super.
Koho by nebavil, samozrejme. Na více easy. Huh. Easy. Áno, ako ho vieš hrať podľa toho? No, myslím si, že to Ečko nasmerovať umí každej. No, tak to by si sa divil. To neznel moc přesvědčivě teda. OK. Keď si spomeniem na svoje hry, ktoré som zažil, ako nádejné ADC budúce, tak to bolo niečo strašné. A v podstate vlastne to je aj dôvod, prečo to spomínam, lebo napríklad na LCS sa začala hrávať Lulu support, teraz ju ešte aj buffli, takže všetci to začínajú hrávať. A teda pre mňa osobne ako ADC neexistuje nič horšie ako mať support Lulu, ktorý absolútne nevie, čo má robiť, pretože on len videl, že niekto hral Lulu a bol to super, tak teraz kvôli tomu začal hrať, tak si dal Lulu aj on. Ja profík môže byť support. Takže to je do té džungle, he? Klidne zostaň džunglit. Ale tak víš co, ale tak tohle to není o tom, tak to poslal, ale prostě každý šampion má nějakou sílu, třeba, nevím, dáme třeba od jedničky, nebo od nuly do desítky, jo. Řeknu třeba Lulu má sílu 5, nebo třeba on spíš 6 teďkonc. A možná i 7, ale to je jedno, nebudu to zavyšovat. Prostě má s nějakou danou sílu. A když si hraje nějaký hodně dobrý hráč, tak ta její síla se logicky zvyšuje, že? Třeba že ze 6 skočí, já nevím, třeba na 9 nebo na klidně na 10. Protože 10 je nejvíc. A když je hraje někdo, kdo to neumí, nebo je to třeba nějaký bronz hráč, třeba bronz 3, 2, které v tom bronzu stekle a fakt vůbec nechápe, jak ten šampion funguje, tak v tom případě ten support, nebo takoby ta Lulu má sílu třeba jenom 2 body, že jo, nebo 3 body. Mm-hmm. A to je jako ten problém, že jo, to není už o té metě, ale o tom hráči, že jo. No vidí, ale že ten hráč sleduje tu metahru. Mhm. A dobrý, ale tak si povie, a Lulu je teraz cool a super, tak idem hrať a potom to skončí no, s tým, že ja v podstate som sám na tej linke, bez supporta. Jasne, no, jenže tam je ten problém, že ten človek sa toho supporta musí naučiť, což mu bude 2 týdny trvať a do tej doby proste sa meta znení už zase, takže mu to bude na nic, že sa naučil. To je druhá vec. A tak kdyby chtěli řídit auto a najednou ti dali traktor a řekli jeď, tak proste nefunguje. Tak ale zase na druhej strane potom, má to zmysel v low elo sledovať metu a riešiť sa podľa toho? V low elo si pekne co umíš a proste vyhraj, tam je jedna reálne, ono reálne, dokud je nejaký sol, tak to nemá cenu sledovať. No reálne funguje v low elo, v bronzu, tak ne meta, ale anti-meta, jestli víte, co to je. Zabanovať Leeho, Vayneu a Yasuo? Ne. Aby si to nepekli spoluhráči? Hej. Tam se v kvalitě vždycky vlastně banují šampioni, kteří víš, že by mohli v tvém týmu feedit. To je první krok. Druhý krok je pikovat to, co nikdo nedoufá, že by mohl někdo piknout, protože to není v metě. Čiže presně můj Urgot, hej? Urgot super. No, Urgot super, třeba super. Konečně někdo, kdo to chápe. Ježišmár, ja som tak rád, že Krpa je môj nový spolumoderátor na všetky ďalšie podcasty. Bože môj, konečne, ja to tvrdím už asi rok a pol, že skrátka Urgot support je perfektný a hlavne teraz sa divím, že ho nikto nehrá, alebo aj ako ADCčko, keďže Urgot je anti-carry. Třeba s Kalistou má dobré kombo. Tak on má skoro so všetkými dobré kombo. To je niečo ako Draven, skrátka, keď si pikneš Dravena, nemáš čo pokaziť. Fakt, to je skrátka úplne. Ten sa hodí do každého týmu, do každej metahry, všade. Však? Určite. To uvidíš, ak sa tady smie za mňa. Vola, prvé už je tohle. Tak teraz sa uvidí, aký si dobrý support. Tak já budu teď stichá a budu se soustředit na hru. Aby to nepadlo, že jsem hrozně zle, hrozně bad. Ale potom se budeme tu rozprávat sám za sebou, tak to no, je. No právě. Nějakoby ta víš co, ta meta znamená, že v dané chvíli jsou to ty nejsilnější šampioni, když budou hrát dva stejně skillově zdatní hráči, tak prostě když budeš hrát meta šampiona, tak bude mnohem silnější, než když by si hrál šampiona, který je mimo metu, že jo. Problém, a to je jako to největší, je, že v solo queue nebo v té flex queue to takhle nefunguje, že?
Ty tam musíš, tam hraješ šampiona, tam nejúspěšnější jsou právě naopak lidi, kteří hrajou jen třeba jednoho, dva šampiony, protože umí nejlíp a jsou za ně schopni potahat. No jasné, no a potom, když se presuneš do High Ela, kde v podstatě to vyzerá tak, že většinou se hrá naozaj len to, čo je momentálně v meta hry. No ale jako furt tam máš ho v Antrikpo, ne? Třeba Yasuo nebo třeba Ofeli, že? No, to je pravda. Ale jsou to většinou výjimky. Právě no, za stolik jich tam není, no. Jsou to často ty lidi, kteří by třeba úplně byli někde jinde, kdyby hráli jako šampiona, který by byl k něčemu. No. Mm-hmm. Bohužel teďka tu metu tak nějak utváří Riot, no. V dávných dobách lolka antických, tak tu metu utvářeli ještě hráči. Teď utváří už metu čistě jenom Page Note. A, co si pamatuju jako já třeba ze Season 2, konec jedničky, tak ji hlavně utvářela Dota, že jo. Akože inspirovali se Dota? Mhm, do něj všim, co máš. Jo, jo. Máš heal? Jo. Já jsem ho nezabudl použít. A právě já se ptal, jsem čučítal si, že umřu. Rozmýšlám, že Dory ti fakt nemám s tím co spravit. Ježíš, heal! To je já nezvyk mať heal. Lebo... Ne, jako to nebož by se, jako by takhle. Že lolko vzniklo jako to měla být Dota 2, že jo? Ano, jestli si vzpomínáte, kdysi dávno, když byla Dota 1, začala tvořit Dota 2, vznikla webová stránka a ti autoři se pohádali, že jo, a z Dota 2 část z nich přešla prostě na lolko. Počkej, a když se pohádali, tak to ještě jste o žádné Dota 2 nevědělo nějak. Ba? Byla no, webová že... stránka, že jo, že už jako bude Dota 2, uvažovalo se o tom blablabla, prostě se pohádali a vznikla nám lolko, že oni se chtěli dělat tu hru nějak po svém, já se v tom zase tak nevyznám, jenom co si pamatuju. Matný. Ano, oni chceli mít takovou jakože takovou dětskejšiu grafiku a toto a takové viac to brát zo srandy a Dota 2 to riešili jakože fakt seriózně. Aha, no což jako je dneska jde vidět, že jo. Mm-hmm. Hlavně Dota 2 ona měla být úplně, já nevím, tam to mělo být jako víc strategický, že jo, lolko mělo být víc zase pro ty hráče jako... Hej. LoL malo být o tom, že zkrátka to něco jako blizzardiacké hry, že to může hrát hocikto. Tak, tak. A že když se chceš dostat na tu nejvyšší úroveň, tak prostě... Treba makať. Tak, tak, tak. Len v podstatě no, už se tam dostalo i LoLko pomalu, mám taký pocit. Takže vlastně spousta těch hráčů, co hrála Dotu, tak přišla k LoLko, že se hrálo všechno všude, že jo. ADCčka se dřív hrály na botu. A supporty teda na midě. Takže tam to bylo tak jako... Tam... A tak když odešli ty tvůrci LoLka, Ginzo a podobně, tak já vím, že ještě normálně Dota Warcraftovka fungovala 2 roky, než se začalo přemýšlet nad samostatnou hru. Tak. Reálně Dota hraje do dneška, že to jako funguje do dneška, si můžeš zahrát, že na Garéně nebo kde. Tak ono ještě, hej, hrá se to aj do dnes. Nějaký taky ty najstarší zarytý hráči, že zkrátka čo to dělá, že to je ta nejlepší. To je jako já, že hraju Call of Duty 2, že to pro mě to je prostě ten nejlepší díl. Ale to jinak veľa lidí tvrdí a do dnes ještě žijí servery multiplayerové. No právě, ale ta francouzská ona mapa. Karantan a Tunis. Ano, přesně. Karantan, Tunis. Občas Moskva, což mě překvapuje. Ale to je jedno, abych ho zvrátil zpátky k LoLku. Takže vlastně tu metu, že jo, utvářeli jak hráči, ale hlavně utvářeli tím, co znali, že jo, z Doty. To nebylo, jako, že by... To je, nevím, no, takový... No a to je jedno, takže metu a ten patch note, tak... Já mám spíš pocit, že než že patch note, taky utváří z hlediska obyčejného hráče, co to hraje každý den, tak to spíš utváří LCS, streameři a to, co ho baví hráč, jo. A myslím, že to nemusí bude sem. No. To je pravda, ale zatím se neviděl nikde nikoho, že by udělali rework šampion nebo někoho buffli a někdo velcí je, ať už streamer, co prostě nehraje. A tak půjdeme si zkusit toho nerfového šampiona. Většinou funguje opak, která to vidím. Většinou, hej. Bacha, nemám to Katarinu, bacha. Dík. Oh, wow. Ale nevadí, stihl jsem si vybrat staky, takže já jsem spokojný. 2600 goldů zarobených. Dobrý. Takže to, takže prostě řeknu jen vše. Herdin bude hrát J4 na topu.
máme tady 3000 dětí, které budou hrát Herdin, jako Herdin na topu prostě budou hrát J4, že? Protože tohle nefunguje jenom ve hře, to funguje i v reálném životě. Někdo se oblékne mikinu a kdyby to bylo Bůh ví co, tak to bude nosit dalších 50 tisíc idiotů, že jo? To jo, až na to, až že tady... trenky na půlky, vole, a bude z tebe cool týpek, dalších 50 tisíc debilů taky bude chodit polo holonou prdelí. No, jo, ale tak tady to je zase jiný efekt, že jo? To je efekt toho, že oni se prostě socializují do té své ikony, což je třeba nějaký ten rapper. Ale oni se v něm socializují úplně ve všem, nejenom v tom, co hrají, že tady, no tady jde ale o to, že ten, jakoby, ten rapper to nosí kvůli nějakému stylu, když to třeba on to hraje kvůli tomu, že se mu za něj dobře hraje. A to je jedno, prostě jakoby reálně tu metu ti potom utváří... Spajtne si to, nebo ne? Co, Rakat je tam sám, a? Není. A ten auto a tak, škoda. To by nebyla taká drsná. Jako polský hajzlový papír. Už tam běžím. Ale má předníkem měkkej, tak to bude asi dobré. Nik. Hele, Ringar. Zabijte. O oh, kurva, jsem mrtvý. Může být ten kata. Když už jsme tady. Dajte si tu Katarínu. Ty vole. Tak to bylo pěkné. Tak toto nebylo meta, priatelia. To bylo anti-meta. Lebo minule jsem se nad tím tak zamýšlel, že vlastně aký to má význam a zmysel, lebo niekedy mám taký pocit, že keď hráš low elo, hraj si čo chceš, nemá význam to riešiť. Keď hráš zase v high elo, tak pokiaľ fakt nie si one trick pony, tak pokiaľ nesleduješ tú metu a nerobíš to, čo je práve cool a in a prebuffované, tak nemáš šancu uspieť. V podstate preto aj všetci tí korejskí analytici majú toľko práce, lebo to musia denne analyzovať a riešiť, či to má zmysel. Ďalej fakt sa najdou ľudí ako Sif, ktorí hrají mimo metu a sú stejne dobrí. A tak ono to není zase až o tom, jak moc jsi dobrý, že bys třeba dělal různý věci. Jako, když máš takhle, že když patříš do Challengeru a půjdeš hrát někam do DIA, tak ti všichni přijdou jako hovno, že jo. To už nemá co s metou dělat, že jo. To je zase o tom mechanickém skillu. Meta znamená, že prostě ten šampion je o něco silnější než ty ostatní. Třeba když si vzpomenete na Soňu, tak jak Sonia, která měla 40% winrate i po buffu, nebo co jsi tam s ní dělali, tak se najednou dostala na 55, jo? Protože byla očividně silnější a i dement, který měl v ruce, tak se dokázal prostě vyrovnat někomu, kdo hrál mnohem líp než on, že? No, to je pravda. Šajt. Katarina mi se obacha. No, tak je. To zase bude někde, no už jsem... Jdem vám dolů. Nejde. Odlákal už X. Ještě. Abo jde sem. O, to tak půjde. Možná půjde, nevím, ale nevím kam jde. Sraka. Monterna. Dík. Pojď. Nechy. Docela dobře to flash, ale. A Sraka nemá vůbec. Back. Kaš na to. Teď ho ti zabiju asi. Takže zpátky k té metě. Ten Rengar? Jo, je mrtvej. Skončili v tom, že či, tam to, že, či je to naozaj tak potrebné v tom high elo, že bez toho v podstate sa nedá poriadne hrať. Podľa mňa sa dá hrať klidne i bez mety, to není problém. Jen prostě musíš být o něco lepší než tvý protivníci. Počkej si, počkej. Teďka to ultni. Dobrý, nemusíš ani. To nedostanu pod věž. Ne. Ale dáme mu pouk. Bacha, mi se kata. 4 vteřiny. Jde na to. No, já jdem preč. Asi. No. Ale to zkusím nějak takto z výhavky. Kata jde zpátky na mid. Zabije. Wow. Zabije štec. Teda to jsem nečekal. Já jo. OK. To aby nám dával viacej peňazí. Jo.
Takže podle mě prostě, když jsi dobrý, tak nepotřebuješ metu, že? Čiže v podstatě je to pomůcka pro horší hráčů? Ano. Nebo spíš, no pomůcka... Ano, pro rychlejší climbování, no. Ano, ano, nebo když hraješ prostě proti stejně dobrým hráčům, tak je to dobrý. Ale jinak... Lebo zase, keď sa fakt snažíš riešiť tú metu, tak fakt musíš vedieť hrať hru celkovo a potrebuješ mať na to, ne? Potrebuješ mať na to skill a ono, lebo ako aj Fifi nás hovoril, že vlastne v mete sú tí ľudia možno, že... Ježiš, Renga! Ježiš. Mám ešte heal. Wow, tak to som aj nestihol si spamätať. Že ono v podstate, tá meta trvá fakt jeden patch, zvyčajne. Čiže tým pádom ty, ak nemáš skill, že čo ja viem, dajme tomu, že teraz je Vi v mete. Takže ty, ak ju nevieš hrať, tak kým sa to naučíš hrať, tak meta je v ríti. To je prvý, že šampióna nemáš. Ale když ty umíš hrať, tak nepotrebuješ tú metu, že? No, ak je práve v mete, tak... Jako sorry, ale v týhle tý metě trash fakt není, no trash je někde tier 2 teďkonc. Podne teďka brzo bude hrozně v metě Graves, protože teďka dostane několik nepřímých buffů, Lethality, Jungle Campy se mu teďka líp hýrou a obecně, takže podle mě bude jako brzo zase zpátky v metě Graves. Co no ale to je dvosadok buffů, ne nějaké vyšší oblíbenosti. No ne, on jakože přímý buff nedostal, on měl akorát nerfly předtím to Ečko. A od té doby prostě nic nedostal, akorát nepřímý buffy. A i tak teďka bude dobrý, protože ostatní jungleři dostali nerf. A i tak podle mě by se mal řešit nejen high elo meta, ale i low elo meta. No, tohle mi už nevyhrajem. Lebo... Jo, tam bude strašně prdele. Úplně jiná. Abych nejradši pustil tu věžku, ať grupu máme chvě nás bejt. Low meta je prakticky jedno, co hraješ low elo. Pojď, Redko. To je prostě přirozené. Ale ono je celkově úplně jedno, kde cokoliv hraješ, to je úplně, to je jedno, jako ta meta. Reálně tu metu, i když toho šampiona umíš, tak tu metu prostě nepotřebuješ, tak to je. To je pravda, no. Lebo keď si zoberieš, taká Akali dostala toľko buffov v poslednej dobe, a aj tak nikto ju nehrá, pričom keď ju vidím v hre, tak to je peklo, to je inak zavardené. No, on mi chtěl to, no to vyfajtíte, to vyfajtíte. Ale Hazik, kde náš? Já třeba, když hraju toho Iverna, tak jako, já nevím, já jsem ho nikdy jindy neviděl, jakože viděl jsem asi jednou Iverna kromě mě a má údajně jako docela vysoký pick rate, což mě přijde hrozně divný. A tak on má zase pick rate jakoby v high elu, že jo? To je jako... To je pravda. No bacha, musel ta Katarina pod... Drak? O, jaj. Počkej, já ju zruším. Ak na mě neskočí. Lanterna. Klik. Jo, dík. Dobrý. Ježišmarja. Trošičku feedlejší. Ale mierne. Tak mierne, že sa bojím tam portiť. Ja, to skoro vyšlo z tým zícem. Takže to, takže... Ty prostě podle mě, když se naučíš toho šampiona, tak nepotřebuješ metu. K tomu, když pomocneš mi, tak ho pořád můžeš hrát, no, když tak. Ano, přesně tak. Navíc tak nás, pokud jako nedostane vyloženě nerf třeba jako Bard, že by si za něj musel být one trick pony, aby si za něj potahal, tak to ničemu nebrání, že jo. Mm-hmm. A pokud nehraješ vyloženě ty picky, jakoby, co jsou v metě, tak... Takhle, ty můžeš hrát picky v metě a můžeš hrát úspěšně a nemusíš se učit, když umíš hrát tu roli, že jo. To je taky druhá věc. To je těž pravda. Tak jako... No já si třeba do jungle můžu piknout dva a já zahrát ji prostě úplně v pohodě hnedka na první pokus, že tak vezmu. No lebo to už poznáš. Lebo... Právě. A už si to hrál párkrát, víš, ale... Jo jo. Ľudia, čo to ještě nehrali? Bo... O, to, tam je... Je tam. Katarina tam. Lanterna. Kurva. Ale asi je tak. No, to přežiješ, pohoda. Ještě mám heal. A, tam to na Rengar, trhej. Takže jsi tak matrý, kámo. Ale hovno, ještě mám heal. To by som stihol aspoň zabijemovať niečo. No. Jaj, dobre, fuj. No, tu Akali, čo som zabudol povedať. Že oni ju pobuffovali a vždy keď ju vidím u mňa v hre, tak to je monštrum. A napriek tomu nikto ju nehrá, absolútne všetci to ignorujú, že vôbec existuje nejaká Akali.
Ale tak to je zase důsledek, to už je zase ten důsledek té mety, že? Protože nebo toho, že ji nikdo nehrál. No. A tak to je zase věc druhá, že jo? Ale keby to někdo vytiahol na streame a ukázal, že pozrite sa, ako v bronze dokážem narobiť bordel z Akali, tak možno by ľudia začali klasika hrávať. Však, no. Pretože on je fakt dobrý. Ona je dobrá tá Akali. Fakt, na bronze je úplne ideálna, pretože, ako som minule povedal, low elo akceptuje jedine damage, nič iné. Mm-hmm. A tým pádom preto by sa tam mali hrávať práve taký, čiže v podstate ono tam je vlastná meta v tom low eel. Ale ta meta je hlavně pro lidi, co si na tým hrou nechce moc přemýšlet a podívají si, co je dobré a veznou to, no. To právě naopak. Něco zkusit a sami vymyslet. A sorry, ale v loku nemáš moc co vymýšlet, že jo. Mhm. To už je všechno vymyšlený skoro, až tak vezmeš. Právě. Já jsem idiot. Ale befa. Těla. Ta lanterna. Dobrá. Aha. Jsem mrtvý. Co je? Škoda. To jsem na ní měl tlutnout prvnou. Čiže, jak jsem vrál, že v low elo teoreticky máš metu, volá sa damage, čokoľvek čo má damage, tak to treba hrať. A napriek tomu nikto to nehrá, lebo to streamer si nezahrá Akali, keďže to je v podstate pod jeho úroveň taká Akali. Vieš, že je to veľmi easy champ a taký veľmi binárny, že skrátka skoč dopredu, zabij, choď preč. Akali hrajú väčšinou na trikponíci. No a hlavne, tak ono, ja neviem, ono záleží aký na streamerech, že ako tady v Čechách OK, ale v zahraničích je úplně jedno, co hrajíš za šampiona, že jo, tam ty lidi na ten stream koukají ze dvou důvodů, protože si chtějí něco naučit, tak to hraješ jenom šampiony, to jsou v métě, protože jsi fakt dobrý hráč a chceš jim ukázat, nebo chceš hodně klimbovat, chceš vyhrávat a tak, a když máš šampiona v métě, jak je to snaží, a nebo jsi ten one trick pony, ale děláš do určitý míry show, že jo, jako ten Master G, já nevím, který je mostem, no. Master GG. Tak, tak. Nebo software, že jo? Tady hraje Hekerima. A Vaj a Kazixa. Ale tak Perfect KDA. Rengar. Ozaj inak profik, vieš, ty si mi teraz pokazil túto hru. Že ja som z tohto chcel spraviť na YouTube taký zostrih, že... Katarina! Kde? Vypadá, že bych chtěla si dať šálek teplého čaje. Ja som postlačal všetko, čo som mal, sorry. Tady LOL na to podiala. Ona je blbá. Zabij to! Ona jako reálně, ona neumí jako to, ty komba a tak. No, ne, akorát, že myslím, že to je to má nejdu. Tak ona mě asi dokáže už vysvolat oci, co já jsem úplně... Jo, ty je to jenom. Rozmáčne tlačítko, jsi špitli. Takže to je úplně v pohodě. Čo je napríklad ďalšia vec, Katarína? Keď si zoberieš, nikto to nehrá na streame v LCS, ale takto v hre ju vidíš často. Že si ona. Protože máš setrvačnosť, že jo, prostě. Jsou šampioni, který lidi baví hrát víc. Jsou ve větší oblibě, to je třeba Thresh, jako se Thresh je hrozný, není jako totální shit, ale... Prostě třeba LOL je mnohem větší, jako, nebo silnější, nebo je třeba... Mnohem silnější, já nevím, teďka všechno třeba Taryk, to určitě, no Taryk za stolik, ne, ale jsou prostě silnější šampioni, třeba Jenna Blade. Jasné. A stejně toho Thresha furt uvidíš, že ho pikujou, protože prostě těm lidem to vyhovuje a baví je hrát toho šampiona a můžou tam dělat ty play, že jo. Mhm. Lanterna. Aha, no tam někde, tady je někde Rengar, kámo. No, to je jedno. Už je FF tohle. Takže to, takže ta meta je prostě někde třeba pro lidi z LCS, anebo pro lidi, kteří chtějí silného šampiona, se kterým můžou dělat takoby nějaký jako snažší elo boost. Mm-hmm. A tím to hasne. Ale prostě, tak. Jestli se chceš tou hrou bavit a tak, tak spíš hraj šampiona, který tebe baví, ne? Mm-hmm. Já prostě, třeba teď, já nevím,
že když byla v době hrozně, kdy byla hrozně silná Sonja, tak prostě já jsem si furt jel toho Thrashe. Když byla silná Jenna, furt jsem si jel Thrashe a furt to platí, je mi to úplně jedno. Bohužel, upřímně, kolik lidí už to tady hraje, že ho to fakt baví. Jo. Ne, že si ty to kompenzuje. Baví stále. Jo. Pár lidí se najde, ale pár lidí taky, nebo pár, spousta lidí to začalo hrát, protože to bylo cool. Spousta lidí si sem chodí kompenzovat nějaké své problémy. O tom je hovor. Aha. Ale tak ta hra, víš co, třeba taky kolikrát říkal, že mě ta hra už moc nebaví, ale mě nebaví z jiných důvodů. Víš toho, že prostě hra furt do kolečka dává jenom akoby důležitost midu a jungle, furt dokola. Hmm. A prostě furt dokola, to je fakt už asi třetí sezóna, kde je zase hrozně důležitá jungle a mid. Mm-hmm. Mě už to fakt nebaví hrát furt do kolečka na lane, na kterou všichni serou. A jenom tam chodí sbírat ty killy, že jo. Já chápu, jakože pokrytecky, já si můžu zvolit, jakou lane hraju. Hlavně ty, když je drafty, ale... Proč bych měl hrát lane, která mě nebaví? A měl bych ji hrát kvůli elu, že jo. To je ten důvod, proč to lidi nebaví, protože... Oni velkou pompou ohlásí, řeknu třeba rework ADC. A žádný rework se nakonec nekoná, protože to všechno tak strašně ponerfujou, že to ADCčko je ještě k většímu hovnu, než bylo před nějakým reworkem. No, takže to je fakt. To je první věc. A druhá věc je, že lidi nebaví prohrávat. Asi to největší problém bych řekl tady v té hře poněkud. Stačí vidět ty rotační mody o víkendu. Cvičit na Baron Center píky, že jo. Už nikdo, pár lidí zapomněl asi, že už to fakt jako není ta hra o to, co vyhrát, ale že to má být i o srandě ty mody. No, člověk... to je jeden z důvodů, proč to nehrá, že tam je ještě viacej soli jako v mojich tých solo queue, kde tomu aspoň rozumiem. Vítej. Dochni ty píčo. No, mě třeba ta hra většinou baví, když prostě mám s kým kooperovat. Třeba když hrajeme s profíkem Flex Queue, tak je to nehorázná zábava, protože prostě hrajeme na rotaci, zatímco náš tým sám dělá co chce a my sám prostě hrajeme to svoje. Že to je taky další věc, že ty si musíš jakoby v té hře najít svoji vlastní zábavu. Ta hra ti samostatnou zábavu moc nedá, protože to je jako... Oni mě vždycky baví, když Riot vydá takovej ten svůj web, nebo tady, aby hra byla zábavná. Aby nebylo frustrující hrát, ale reálně oni tu hru dělají frustrující, že? Za prvý kvůli elo systému, a tak to není ten hlavní problém. Problém je ten, že je frustrující hrát proti některým šampionům. Jo, a nemáš rozbanu, no, prostě. Ty si nemůžeš zabanovat to, co prostě nemáš hrát proti sobě, ty musíš zabanovat to, co prostě by tě zničilo, kdyby to bylo proti tobě. Tak. Alebo s tebou. No, druhá možnost. V mojom prípade často. Som nestihol. Lebo ja napríklad tiež, mňa nebaví hrať iné ako support. Teraz ma baví ADC, aj keď to vyzerá, hej, ako to vyzerá. Ale nie je to až také zlé. Na druhej strane, ako keď minule som išiel mid lane a predminule top lane a ja som normálne začal tiltiť, pretože ja som nevedel, čo mám robiť a mňa to znervozňovalo strašne. A nevedel som ani čo mám piknúť, ako to hrať. Absolútne úplne nepoznám ani čo tí nepriatelia robia a tým pádom mi to pokazilo celú hru. Tak. Vlastne si tam akoby, mne spíš vadí jenom, že je to prostě, oni vždycky, oni řeknou, že něco udělají tak, aby to ty lidi bavilo a nakonec to neudělají. Pak je pravdou většinou. Lanterna. A to je ten největší problém, že prostě třeba dávat outplay je teď mnohem těžší, než je bylo třeba dávat někdy v season 4, že jo. Mm-hmm. Protože máš tady neskutečně silný Baron buff, máš tady, já nevím, máš tady miliardu věcí, co jsou prostě až moc silný už. No jasně, že teď po mně, že robím hovno. Dík. Že... Ani nevím, ačo, ale dobré. Vidíš to? To je ono, prostě. Vidíš to? Jsem mi obehrál, o můj bože. Ale zpátky k tomu, teď tady to mě třeba bavilo, protože jsem mi dal nějaký outplay, ale tady to se ti jako reálně moc nedaří. Reálně jako... Ona byla už moc greedy, jo, ale... A
samozrejme tá skvelá ulta od Dravena, ktorá to celé zachránila. Ježiš, my máme Singeda. Teda ako oni museli backnout. Jo. A on si, že backli, protože jsme tady pozabíjeli a neměli HP. Asi, a nebyl tu ten pátý hráč, co by dorazil. Ne? Nic? Tak ne. Ale snažil si za profik, já ti, to ti kvitujem, fakt. To je to těžký tohle, všichni se soustředí na hru, která už je prohrátá. Mhm, čemu nerozumím, těž. A v tom vidíš ten tryhard a ten metaslaving. To je další ale, že prostě lidi se neumí u té hry už bavit. No a ta meta bych taky řekl, že je ten hlavní faktor, co ničí zábavnost té hry poněkud. No, to je furt vidíš ty samé šampiony a prostě... Sám. Jako jo, no. A nejhorší na tom je... Je to jedno, jestli to hraje ten nebo ten. A hlavně tím si níž, tím je to horší, že jo, protože... Čo je divné. Podívej se, právě, ale fakt jako když se podíváš, je jakoby na... Na spoustu těch třeba příspěvků na fóru z těch nižších divizí, tak tam vždycky ty říkají, a mám na hovno spoluhráče, blablabla, on si piknul troll pick. Kurva. Co je troll pick v jejich divizi, to mě fakt zajímalo. Trandl. Ale jako fakt, ale jako reálně třeba ty tam, že byl na příspěvu nějakýho ocázka, že má na hovno týmy a že zase dostal nějaký trollpick nebo co. Mně se jednou povedlo dostat z takového člověka odpověď, co je trollpick. On mě řekl, že to je to, co není v metě, je trollpick. No. Pak s takýma lidma hrej, že jo. No jasný, no. Je to, že a ještě v low elo, kde v podstatě všetko může fungovat, všetkým to může být uprdele. Ale ty svinia smradlava, no, aspoň že tak. Kde by to teda mohlo být fakt uriti? Soraka se to říkal. Že tam je problém je, že ty lidi v tom low elu, oni to tam nejsou, protože by to hráli pro prdel. To je ten problém, ty nás lidi potkáš v silveru. Tam že v silveru se zase už potkáš s lidmi, kteří chtějí jít vejš. Mhm. A to je celý... V podstatě, buď jsou nervózní za to, že si myslí, že sa nemůžeš vyhrát, já nevím, s Urgotom. Hm. Lebo to ještě nikdy neviděli ani v hre. Si myslí, že to je hej, minion špeciálny. Alebo potom zase neskôr ľudia sa už fakt boja o svoje elo. Tož je docela směšný, protože reálně co ti to elo dá, že? No, je to to. Já jsem vždycky dřív jsem říkal, že chci jít do vyššího ela kvůli tomu, že v tom goldu, v té platině mi ty lidi kliknou na tu lanternu. To byl jediný důvod. No, ale to je ale jako pravda, ono... Jako... Protože hraješ prostě supporta, který nevyužije nějaký spell, že jo? A přitom lanterna je jeden z těch zábavných spellů, že jo? No jasné. Ale ty to nemůžeš používat, tak on si jak to bylo, jako, ono se to nezdá, ale to je docela deprimující, když vidíš jako, že by se mohl někoho zachránit, ale on nechce, že jo? Takže zpátky k té zábavnosti. Tak, jako jak říkal Krepa, no, že to může být tím, že už to není tak zábavný kvůli té metě. No a ještě co říkal s tím klajbováním, dneska lidi neklajbují proto, aby si to užili, dneska lidi klambují jenom kvůli debilním odměnám na konci sezóny. Ale tak to máš ale jenom v goldu, že jo, to by se stačí dostat do goldu, ale myslím si kolik lidí se chce dostat i do diáta, protože jsou tam skurvený rámečky. Protože teď už máš za, pokud vím za challenger dostáváš, nebo i za mastera už ty fyzické odměny. Ale, ne, to máš jen za challenger, ale mě tohle to nevadí, já chápu, že nějak ty hráče chtějí odměnit. Mně spíš vadí to, že jakoby oni nepostihou to boostění, že jo? To mi vadí. Že jakoby reálně, nevím si, co dneska znamená být v goldu, nic, že jo? To jako, nebo v platině. Čím vyšší sezon, to je pravda, no. Ještě také sezóně dvě bylo gold něco, teď už to je prostě prach na ulici. Ale tak kapka v oceánu, prostě moři, jako. Ale jo, ale tak to je kvůli tomu, že oni nic nedělají s boostěním, protože díky flexku je zábava hrát, přeci že nebudou ani rád s kamarád. Přesně tak. Hele, pane, já jsem na jistu. OK, tak dík. Tak zatím čau. Taky díky, čau. Čus. No, ono, já jsem dneska mal těž taký, jakože, bol jsem jediný silver v mojom gold týme,
asi v solo queue, ale ako to, to nemalo s Goldom, čo si ja predstavujem pod slovom Gold divízia, tak to nemalo nič spoločné s tým. Ne, až nejlepšie, když na začátku si to lidi takhle pozjišťujú a během druhé minuty tě všichni začnú hejtovať, že jsi nějaký noob silver mezi Goldama. To ti velice, velice potěší celou tu hru to poslouchat. No a ešte keď uvidia, že som v bronze vo Flexpeaku, tak to je kvalitka. Hej, tu už do druhé minuty a chuť to prohodiť ten komplok, nebo? A tak našťastie tlačítko mute tam existuje, takže v pohode. Ale ako často sa mi stáva, že pikne si Soraku a niekto mi začne, že nehraj Soraku, lebo nevideli ju ešte v hre na streame ani nikde. Čo, našťastie teraz sa to už trošku mení, lebo už občas ju vidieť aj na LCS, takže už ľudia mi to prestali písať. Mm-hmm. Ale ako predtým som fakt s tým nemal problém, že ježiš, nehraj Soraku, dokonca asi dva razy mi ju aj zabanovali, len aby som si ju nepýkol, lebo pozvaník Soraka je na hovno, tak ju zabanovali. Čiže on v podstate zabanoval môjho maina, ktorého, čo je v podstate jediné, čo viem ako tak hrať, a potom som musel hrať niečo, čo absolútne neviem, čo to mám robiť. Takže úplne cool. To asi je asi top. Mne to je jedno, kam půjdu. A tam jakoby, to jak to říct, no, tam, on je problém, že ty hlavně ani nemáš kde jakoby se bavit s tou hrou, že jo. Protože jak jsi viděl před chvílou minulý hře, tak lidi i tryhardi, i tu debilní normálku, a pak se ti ještě vysmívají, že v té normálce prohráš. Prostě. Veď to, že mě by nevadilo, nech si tryhardi normálku, možno tam trénuje, a mě to jedno, skáka, hraj si jako ty chceš, vieš. Ale to, že ještě budu aj solid a úplně budu tam si sa ti vysmívat len za to, že vyhrál jsem normálku, jako, nevím. Má to vůbec zmysel? Že potom vlastně na čo hráš takovou hru, keď ťa to nebaví? Lebo mne to príde tak, že keď píšeš takéto veci, ako ja si pamätám, že ešte kedysi, predtým ako som dostal svoje prvé upozornenie, tak tiež som písal takéto sračky do chatu, že aj ježišmar, ty si chudák a neviem čo. Ale akože tiež ja som sa tým nebavil a čím viacej ha som napísal, čím dlhšie, tak o to menej som sa reálne bavil. No asi no. Čiže ono, ani tí ľudia, čo to píšu, to nepíšu fakt s takouto radosťou, že ježišmar, ty si taký idiot, ja sa tak teším z toho. Nie, oni sú normálne šťastní. A v takým tom zlom slova zmysle, vieš, taká tá, ako to povedať, nie závisť, ale viete, čo myslím. No jasný, ale tak... Taká tá zlá radosť. Tady jde o to, že reálne, ty proste... oni sú pod stresem v rámci tý hry. A tam práve, ono, když v okamžiku je akoby tá kompetitívna časť hry, tak proste ty lidi chtiej za každou cenu vyhrát. A oni už ani nedokážou vypnout do té normálky, že už oni jako si neuvědomí, že v té debilní normálce by taky mohli, že jo, jakoby vypustit páru a prostě se bavit. To oni už nedělají vůbec. No, tak a když tohle nemůžeš chtět po těch lidech, kde oni se nejsou schopni bavit ani v těch debilních modech, co jsou o víkendu, že jo. Furt všichni všude píšou, honem, dejte nám URF, URF je nejlepší mod. A v týden, kdy je URF, tak všichni píšou, že tam jenom všichni budou sensorpiky. Tak jako, o čem to doprává je tě game mody, prostě, kdyby to taky jen zakázat, sakra. A tak si jen s tím jako za tadyhle si může... To si dá všechno riot, já vím, jako. Protože oni hlavně měli nechat ty mody, aby byly fakt jako zase speciální. Na speciální doby. Na Vánoce, nevím, třeba na prásky klidně, prostě. V podstatě mohli spravit vždy, keď mají oni ty svoje akcie, čiže Lunar Revel, to máš jedno, ano. Pool ano. Party v letě, Harrowing na jeseň a Snowdon na zime. Všetky 4 ročné obdobia máš pokryté, absolutně by to stačilo. A nějaké ty dajte nám zpět URF, to si už zvykneš na to. Pokaždý z toho jenom ikonku, ale bych třeba, ono je problém, že oni jako... Ty lidi tady ani třeba nechtějí kolikrát prohrát jenom z toho důvodu, že se budou i stydět před těma kámošema, že jo. Což jako... Čemu nerozumím. Jsou to 14-letý kidi, který nemají co dělat a jedinou jejich měrným žebříčkem v jejich společenském úspěchu je prostě to lolko, že jo. To je ten buser. Já bych to neomezoval věkem, bych to posunul klidně i na 20. Kludně. Jo, to je pravda, no. Hej, poznám to, je pár starších hráčů, čo těž hrajou. Len aby si niečo dokázali. A tiež neviem, či si kompenzuje prácu svoju alebo niečo, nejaké neúspechy, ale neviem, ono ide aj o to, že ja tiež hovorím, že hra ma má baviť.
Keď ma hra nebaví, tak ju nehrám. Preto som odinštaloval Hearthstone, pretože skrátka ma to nebavilo prehrávať na RNG a vysral som sa na to. Môj život je o to lepší. Mm-hmm. A nikomu som tým neublížil. Zároveň ja som si zlepšil život, že už nesolím. Zbytočne v takejto hre. A... Čo robí tá Syndra? Skrátka všetko... A už to začína! Á, bože môj, report. Ale to je jaksi už z důsledku dané to, že když je ta hra kompetitivní, tak už to většinou není nikdy zábava moc. To všichni streamují, všichni to hrají, všichni jsou frajeři, všichni chtějí být pro gameři, vydělávat si s tím na živobytí a z té hry je už prostě sračka. To je těž pravda. Že jen si hru, která není, ale která nemá kompetitivní scénu, je to vždycky o mnohem větší prdel. Ono je spíš mnohem, tak jako Astoria, třeba Overwatch je prdel i v té, i v normální jako části. Já nevím, co dělá Blizzard jinak, že tam ty lidi jsou jako... Jako já vím, že to je spoplatněná hra, že to ti odvane většinu těch dementů, ale... Reálně, že jo, Blizzard nedělá nic navíc. Aby tam se nestává, že by tě někdo hejtil. Třeba v Overwatchi. No, lebo jednak Blizzard už má svou komunitu. Tam jde spíš o to, že oni prostě tvrdě postihou ty... To, co se tam děje, že jo, i to prostě postihou tvrdě. To je druhá věc. Tam prostě jako, tam dostaneš ban za toxicitu, oni ti smažou celý účet, za cheatování, za boosting, za cokoliv. A hlídají si tě a pokud oni potom zjistí, že ten tvůj účet je znova tvůj, tak ti to znova napálí ten ban, bez nejmenšího jakoby, víš co, bez jakoby upozornění a tak, což je fakt dobrý. Tak to je cool. Tak o tomhle to už tady já píšu pořád prostě, že když chtějí lidi ti to zkcit tu lolku, tak ať to spoplatňuju. Jiný fakt reálný způsob neexistuje. Prostě kdybys měl vysolit třeba 20 euro za to, aby si tu hru koupil a pak už mohl hrát bez jakýchkoliv poplatků, tak prostě to sníží tu toxicitu sakra dole. To je pravda, len zase to by šlo proti tomu, čo vlastně kvůli čemu to Riot celé začal robiť, že oni právě chceli mať takú tu hru. No to je ale to, kvůli čemu to vůbec začal dělat Riot? Teď si musíš položit takovou otázku, ten důvod, jestli tady ještě vůbec ten důvod je. No, tak to je zároveň. Co vůbec byl ten důvod, jako, kromě toho, aby jim to vydělávalo jako na prachy? Tak oni chtěli mít svou hru, která bude dle jejich, jakoby dle toho, jak si to představovali, že? Tak. Která teď otázka furt, co byla ta jejich představa, to jsme se nikdy nedozvěděli. Ale dozvěděli, mělo to být lepší než Dota a mělo to být pro víc lidí. Nemělo to být prostě, a mě nemusel si se tak snažit. Nebo jakoby mělo to být prokazoval hráče. Čo v podstatě se aj dialo. Aha. Dost dlouhou dobu. Jistě, protože fakt ten Vákatovský engine nebyl moc super na ovládání prostě jedné postavy, že jo? No ono je tam, jde aj o to, že ono v podstatě... čiastočně za to může pro scéna, kterou vytvorili, tím, že začali robiť LCS a svetové one a tieto veci. Mm. Pretože už v podstate vtedy ukázali, že aha, môžete to hrať ako profesionálni hráči, môžete byť super, neviem čo. A potom to tak aj vyzerá. Tým pádom už pritiahli aj viacej tej toxicity na seba. Alebo teda do tej svojej hry. Pretože naozaj ono, keď ti ide o tie LPčka, tak si nervóznejší. Však ja som mal minulý problém, ja som mal strašný problém hrať rankedy. Pretože skrátka ja som nechcel stratiť LP. Ako, nebol som z toho nervózny. Takže by som začal teda všetkým nadávať za to, že som prehral nejakú smiešnú hru. Ale bol som dosť nervózny na to, aby som nehral napríklad LoLko, lebo som teda tony ranked, lebo som nechcel ľuďom pokaziť skóre ani sebe. Pričom na tie LPčka sa môžem fakt vysrať, keď si tak vezmeš. Máme tu Rengara. Ale ako furt aj to, když oni říkali, že to chci udělat pro masu, tak ako stejne, kdyby tam dali nejaký stupidní poplatek za tú hru, bro. Když vidíte i na ostatních placených hrách, tak stejně tam ty lidi jsou. A reálně mají skoro téměř stejný počet lidí jak to LoLko, že jo? To je pravda. A víc ještě LoLko, tady má ještě také ty Gouzuč, ty 2000 smurfů, co si lidi dělají ze srandy, jako tak. Riot tam ty statistiky, co člověk potřebuje vidět, ty fakt neukáže. A píšu, jo, máme super, máme 50 milionů účtů ve hře. Kolik z nich ale fakt je hráčů. No, to je druhá věc. Pěkně profik. Tam...
Jakoby, OK, máš nějaký statistiky a tak, tomu rozumím, ale ono je spíš podle mě problém i v tom, že oni jakoby, víš co, ty to máš dobrý, máš to nějaký žebříček, OK, tak je tu nějaký žebříček, můžeme s tím něco dělat, ale já nevím, jak to pojmenovat, a oni ale prostě na to jakoby píchají z hlediska té komunity. Já nevím, jak to mám jinak už říct. Prostě oni no. Serou na ty hráče. Tak jako prostě, jak se to prodalo Tencentu čínskému, tak sice nám tady furt Rize a Trinde v každém svém debilním devblogu říkají, jak tu hru dělají s láskou pro hráče, ale opak je asi tak pravdou. Tak ono, jako... Víš co, on je prostě průser v tom, že oni třeba Blizzard se baví s těma prohráčema, co bylo dobrý pro tu hru a tak dál, že to Riot nedělá. Riot má prostě nějakou svou představu toho, že oni ví o té hře všechno a že oni prostě tomu rozumí líp než ti, co to hrajou, a to je ten průser. A hlavně, já třeba nevím, jak na vás působilo, jo, to video, ale to je jejich super video o tom, jak spolu dávají nějaký skurvený turnaj někde, vole. A já celou dobu, místo toho, abych si říkal, že to je super firma a cool, že tam mají tohle sto, tak celou dobu mě napadala jediná věc, a to ta, jak je možný, kurva, že nějaká firma místo toho, aby vyráběla nebo zlepšovala tu hru, kterou já chci hrát, tak si, kurva, místo toho hraje nějaký skurvený turnaj. A ještě si to dělají v nějaký tělocvičně, ještě si tam platí ty komentátory, ty podcastery a bohu ví co ještě. A nejsou schopný mi tady opravit už třetí sezonu hitboxy. Nejsou schopný udělat nějaký pořádný anti-cheatovský systém a nejsou, kurva, už schopný ani, já nevím, udělat základní věci. Pojď toho dáme. Nejsou. Auto a tak. A nejsou schopný, jakoby, spolupracovat, no. Myslím, že to lolko jde pomalu do sraček, ale oni to furt zakrývají různýma kravinama, aby to tak vidět nebylo. Já si nemyslím, jako, že ta hra je špatná nebo že jde do sraček, to určitě ne, podle mě je dobrá. Mě jenom jako vadí, že oni prostě na jednu stranu se tváří, jak jsou hrozně pro, a pak ti vydají video, které ti ukážou, jak si tam někde dávají turnaj století, nebo jak to tam nazývali, ty vole, nějaký zápas nebo čeho. A to bylo jo, prostě... okay. To byl vtip. Ale a oni prostě nejsou, mě to moc vtipí, ne fakt jaká celou dobu, co ale jsem já to chápem, to... já souhlasím s tím. Tak jsem si fakt celou dobu, jsem si říkal jedinou věc, proč kurva radši neudělají opravu něčeho, co by mi přišlo užitečnější, než nějaký debilní turnaj, že jo. Tak oni pak napíšou novinku a vymluví se na to, že mají jiný různé týmy a různé práce, víš jak. A jako tím to končí. To je pravda, ale... Zase Riot že... majú. Tak určitě to majú, že jo, samozřejmě. Není univerzální člověk, co by mohl v té hře udělat úplně všechno. Však jasné. To ne, to oni ten tým mají, ale tam jde o to, že prostě oni... Jakoby nemají ani tu dobrou komunikaci s hráčema, že jo. Oni ani neplní ty přání těch hráčů prostě. Oni na ně zvysoka serou na ty hráče, ono to je ten průser. Na druhé straně a ještě si k tomu... A ještě největší ubohost je, že ty prohráči se tomu propůjčujou a dávají tomu tu svou značku, že jo. A kdyby to byly nějaký malý kidi, to je opět ten největší průser. Pojď do ní. No piči, já jsem debil, sorry. Pojď. Ještě jsem dostal ono, ultu Ashinu do hlavy, to si zabiješ. No zabiju. Já nevím, ale ty prohráči mě připadají taky slušně jako také děvky, vole. Oni by se propůjčili, kdyby, vole, vydávali nový cyklon B plyn. Tak zase ono pre nich je to spôsob obživy, vieš, to je pre nich práca, z toho majú prachy, čiže... A tak podívejme, a videl si, každý videl, že jo, to video o tý FlexQ, jakže měla se, jak si vlastně nám oznámili, že solo queue nebude minulou sezónu. Když tam byl ten Impact, nebo jak se jmenovali, a tyhle ty lidi, a to jo, tak tomu rozumím, jak nám to vysvětlujete, to je super, teď máte pravdu. A potom toho samého člověka vidíš na streamu, jak nadává na to, že nemá solo queue. Tak ale to už je druhá věc, no to už je jejich problém, v podstatě. Ale ono, vieš, nemůžeš očekávat, že ta firma bude mať dobrou komunikaci s hráčmi, keď oni nemají komunikaci ani mezi sebou v podstatě. Keďže tam jeden tým nevie, čo robí druhý a podobně. To je pravda. No. Ještě otázka opravdu, kolik těch týmů mají, protože jestli jste si náhodou třeba všimli, tak klient nedělají oni.
No, nedělá. Aplikace třetí strany, když se podíváte do infoklientu, jim to dělá nějaká externí firma. Jo, jen tak mimochodem, jako... Jak... Zajímavé. Čo, když první lidi někdy v sezóně 3-2 udělali prostě ten klient samý sobě, tak jim to zakázali, zabanovali, skoro jich pověsili někde, vyvěsili někde v New Yorku všem na očích, řekli, že udělají svůj klient. A po třech rokoch udělali hovno a ještě to dělá někdo jiný. Ono to je trošku jinak, tam je to o tom, že ta firma je rozdělená z právního hlediska. Ono je to pod Riotem, ale ten klient běží na technologiích třetí strán, jo? Logicky. Takže jakoby ten klient je majetkem Riot Games, ale dělal ho externí firma. A ještě ke všemu na externích technologií, jo? Tam tady na to tam musí být jakoby... Já nevím, ale máš, když jako, máš nějakou technologii, to, ne, tak to máš, to máš... A můžeš to používat přeci, ne? Ale tak to ty lidi to můžou používat. Ale tak tady to máš jakože... Tady to máš třeba jako se dělalo GTAčko. To se taky dělo úplně stejným stylem, že jo? Měl jsi hromadu týmů, který dělali hromadu věcí. Když se podíváš do, když se podíváš do GTAčka, tak zjistíš, že tam myslím, že mají to samý GTA multiplayer. Ta firma reálně patří pod Rockstar, ale... To je krása tohle, to mě baví. Říká mě, když to je dobrý tohle. To znělo dobré. Vardíčka. Pojď si ho zabít. Celou dobu ho můžeš damageovat. Použij to. Nemůžem, nemám healthy. Jsem tak zlý. To by se mi s drevnom nestalo. Ťažký život. Škoda, no, Verentik. Budu to furt tvrdit, že by tu hru měli spoplatit nějakým způsobem. Lebo ono v podstatě tím, že to nie je spoplatněné, tak zarobili oveľa, oveľa viacej peňazí. Právě jako free to play je mnohem výdělečnější model. Ale spíš zlepšit tu komunikaci, nebo spíš dávat na ty hráče. Já nevím, jako víte, jako... Prostě když, kurva, když mám příspěvek, pod kterým, když, no, tak, když vydám za rok třeba 20 příspěvků a pod každým z nich je do hajzlu to samá věta, vraťte mi solo queue. Alebo teraz normal draft. Tak si asi řeknu... To se mění s rokama. Tak si asi jako normální člověk řeknu, tak to asi ty lidi chtějí hrát. Pak když to vrátí, tak přijdu s nějakým suprovním odpovědí stylem, že to vlastně stáhli ne, že by to nechtěli, ale že to chtěli přepracovat na super cool. A teď to znovu vypustila, je to úplně super cool znovu. Místo toho, aby přiznali chybu, tak to zlžou prostě. Hej, oni spověděla... Ale najlepšie na tom je, že oni to fakt zrušili iba na EUNE servery. A u Rusov a nejak, skrátka na všetkých tých hovno serveroch, protože, na ktoré sa môžu vysrať. No, protože tam nehraje dostatek taký množství hráčů, aby... A nevím, ale stejně důvod toho zrušení, že to nehraje hráče, že je jim to snad výkon to queue, nebo co, nějaký reálný ekonomický důvod, to nic to té hře nedává ani nebere, jako oni to prostě zrušili bez nějakého důvodu, že to nepoužijou. Že to lidi jsou nasraný, že budou, že by museli hrát jiný role, že jo, pojď se už teď, jak jsou lidi hrozně naštvaný na autofil. Kurva. To je v pohodě, on tam nemůže skočit ruku, mám autu. Mám autu. Ono problém je, že ono potom by nikdo nehrál flex queue. Kdyby že byl normal draft. Tak. Teda hráli by, ale čekal by si 20 minut na hru. Na další věc, oni zkoušeli prostě řešit problém toho autofilu s tím, že dají do rotace 12 supportů, prostě volně všem. S tím, no, aby se zvýšil počet supportů. Ty vole, proč neudělají to do prdele, že dají třeba těm supportům, já nevím, o 10% větší odměnu za IPčka, a ne takovou koninu. Víš čo, to zase nie, protože to by potom každý chcel hrát support len kvůli IPčkám. A chodili by tam farmiť a robili by hovno a to je bolo ešte horšie ako autofill. Tak. Aspoň podľa mňa teda. Ale zrovna řešení dať ako do rotácie šampiónu. Hlavne řešením, hlavne řešením. To nepomôže nic. Hlavně, no, to nie. Ne, to není řešení, že jo. Řešení je to udělat ty supporty pro lidi zábavnější, protože popravdě ani mě extra nějak nebaví běhat po mapě vardit. A hrajou supporty fakt dlouho a patří mezi jejich velký fanoušky a prostě přiznejme si, že jsou mnohem zábavnější způsoby. To je třeba důvod, proč je trash tak pikovaný, to si můžu vrátit krásně k té metě. Protože je zábavný. To je ono.
Soraka není zábavná, proto... Absolutně. Proto akože sa... je to fakt skvělý pocit, keď ti prežije carry, ktoré malo už 5-krát zomrieť. A to je tak všetko. To si nevidel. To si nevidel. Ale reálně prostě pokud nedáš nějaký takový fakt brutální play, tak... No ono, za Sorakoen nemáš jako dát ten play. Já to je Lee Sin, aha, no, to je proč. Já pak ještě se musíš jako dát druhou otázku, jako co vůbec dělá toho šampiona zábavného? To je pro každého jiné. Pro někoho je to ten kill, ten outplay, je to, že... Pro všechny je jedna společná ale věc, pro všichni mají jednu společnou věc. Všechny do jednoho člověka baví. No, víš, profík, čo robíš, profík? Já jsem doufal v tu syndru teda. Aha, no tak to si veľa doufal. Omlouvám se. No pro všechny je zábavný dát nějaký play, že jo? To má každý rád. Každý má rád, když to za genu prostě dá v poslední chvíli ten shield. A jedno, jestli hraješ ADC nebo nevím, cokoliv. Mm-hmm. Jo, to má každý to má... Tohle to úplně stejně. Ten Rengar nás tak krásně tahá. Ono v podstatě, jako já stále tvrdím, že ono support je na hovno hlavně kvůli tomu, že nemůže brát objektiva v hře, která je soustředěna na objektiva a jejich braně tím pádem stojí. Za to, já bych som například, já jsem aj minule, já jsem si sám vyhrál Flex Q. Tristanov, s ktorou som hral veľké hovno, len za to, že late game som mal full build a skrátka som pushoval. To by som z Sorakou nespravil, ani strešil. Ono třeba supporti sú mnohem silnejší v HLu. Ja fakt čím sa veš, tým víc viem. Oh, môj bože. Jakoby, že čím víš sem, tým je pro mňa třeba snažší carryrnout tu hru. S tím trashem. Tak to prostě je. To já, jako Medvěda Doxy, co bych nechtěl. Už jsem tak moc mrtvej. Nemal jsem heal, sorry. Pohodě, teď jsme to skončili. Jo, co je pro koho zábavný a jak tohat hru nebo supporty. Tam jde o to, že ty za supporty, reálná většina hráčů, třeba nějakých 70% hráčů, je v low elu a tam prostě ty supporti nemají takovou úspěšnost jako třeba v high elu, to je první věc. Mm-hmm. A druhá věc je ta, že dávat za supporty play je mnohem náročnější, než to dávat třeba za Lee Sina, že? Protože za Lee Sina se naučíš jednoduchou techniku, nebo jednoduchou, ona je těžká, Qčko, Včko, Rko a dáš inseka. Jakoby Qčko na enemy, Včko na vardu a Rkem ho kopneš pryč. Jasné. Vypadá to úžasně a je úplně jedno, jak v jakou situaci to použiješ. Dáš si to do montáže a vypadá to suprácky. Problém je ten, že aby si za supporta někoho dal podobný play, tak musíš třeba za tu genu v poslední chvíli dát úplně super, já nevím, nějaký super tyhle shield, ultinu, rozkopnout to a tak dál. Tak začanu najkrajšie vyzerá flash a ulta, keď odkoupneš niekoho do svojho týmu, ale to je tak jediné asi, čo môže robiť, čo fakt... Si sa ešte ďal Zephyr, Tornado a zdín, co byl zacečkovaný za předběhl, díky staré pasivce, no. No, to bolo iné, no. Takže ako flash ani nebolo popravde potreba, no a teď už tak... Tak ja sa bavím o tom, jak to je teď, jo. Tam jde o to, že... Idem bot. To, že prostě dát za supporta ten super 8 hustý play je mnohem složitější než za třeba, nevím, za nějaký ADC nebo za nějakého junglera, že jo. To je první věc a za druhý ty z toho supporta prostě nemáš impact na tu hru. Prostě nemáš. Mm-hmm. Takovej, jaký máš třeba za někoho, víš co, budeš hrát Rengara, jo, dám příklad, hraješ Rengara. A je pro tebe mnohem snazší tu hru ovlivnit skrz to, že se feedneš a že prostě budeš vypínat jejich carry a jejich feedlí hráče. Než třeba za supporta, kdy prostě ty musíš s někým kooperovat, to je třeba to, o čem mluvil Fifinas. Pro mě i pro ně je třeba stejně zábavný, když spolu hrajeme, kooperujeme a dáváme rotace a tak dál. Ale spousta těch
Jo, nevím zrovna jestli... Mě šlo od toho Rengara, aby vypnul to Kaitlyn. Nic. Se omlouvám. Tak to, tak je to prostě mnohem snažší, že jo, dát outplay za nějaký ADC, než za toho Lee Sina a tak dál. A k tomu impactu na hru, tak tam je mnohem snažší prostě potáhat za toho Rengara, že jo, než třeba za Jhon. Jasné. Když nemáš s kým spolupracovat, to je taky jedna z těch věcí, proč jsou třeba, proč jsou třeba lidi toxický. Když jsi hodnocený v solo žebříčku. V týmové hře, no. Ano, a to je prostě, kurva. A kolikrát ty máš třeba 40% her, který ty nemáš nikdy šance ovlivnit. Prostě je nemáš. A to je to nejhorší. To je možná taky důvod, proč jsou lidi tak toxický, protože oni do určitý míry vidí každou chybu svého jakoby spoluhráče jako tu chybu, která jim může vlastně přinést to, že prohrajou. Mhm. Lebo v podstatě veľakrát to tak aj je. Zkrátka, keď ti zíde 9-0 Darius na mid, alebo sa teleportne na bot, tak čo ty s tým spravíš? Nič ako ADC, support, alebo hocičo. A mimo, když teda, nevím, když to už vidí samotní hráči ty problémy, tak jsem třeba nepochopil, proč oni nevytvořili nějakou speciální Q na 1v1, tak aby tam ukojili tenhle typ hráčů. 1v1 ti nevyřeší problémy třeba i se supportama, já v 1v1 vždycky prohrám. Supportama ne, ale tak obsurtuje tenhle typ hráčů. Já jsem trénovaný na to, abych dělal strategické rozhodnutí a udržel toho 1v1 hráče na živu. To je moje práce. To je to, co mě baví a to, co já chci dělat. Ani flash. A... O, mňam, to kvěčko je tak chutné. Keď ho trafím. A... Vím, ale oni prostě vymýšlejí hrozné kraviny, tady řešili, děláme draft, aby bylo méně Q a bylo víc hráčů v různých toho a udělali to, že ho toto střelí u flex, takže udělali jednu frontu a přidali druhou a nic s tím nevyřešili. A veď o tom tam šlo, že aby sa vôbec hrával flex, lebo ja tiež teraz nemám normál draft, chodím hrávať flex, pretože nemám kde inde trénovať. Takže ty ta flex taky tak vypadá, že jo? No však samozrejme. Je to strašne random o tom, koho dostaneš do týmu, ty to nejvíčem jenom. Ja som tam už asi 3 proma prehral, pretože ja tam hrám ADC, mne to je uprdele skrátka, že či vyhrám alebo prehrám. Mne je jedno, že sedím v bronze, pretože viem, že aj tak je to o ničom a ku konci sezóny sa nechám od niekoho potiahnuť do toho goldu a chápeš, na čo by som sa tam mal snažiť, keď nemám normál draft, ktorý by som hral namiesto tohto. No, môžem zaútiť, ak chcete. Tak vteřinku vydrž. Pak nám niekoho dostanú, a neviem koho. Keď prídu one meniony. Mhm. Ale išiel by som pofarmiť bot. Takže ono sa tu potom ťažko rieši, vieš. Any. Oni zabíte. Jsem se prohodil ve své charge i s tebou. O, skoč, prosím, skoč. Jo. Jo, ty si idiot. O, já jsem pičus. No, to jsem chytil. A to už jsem nestihnul. Nice. Pardon. A tady to úplně vidíš, že? Třeba ten Rengar, tak on prostě... On jenom si běh, dal kvěčko, jich ADK prdil. A věřím, že tomu Rengarovi to přišlo mnohem vtipnější, než... No určitě. Než třeba mě, který jsem tam musel udělat nějakou inicializaci, musel promyslet, koho engagenu, a musel se dívat po té mapě a tak dále, kdo je, že jo. Když to on prostě jenom přiběh a dal kvěčku. To je ten rozdíl. A to je ten brus, že ty nemáš jakoby ohodnocený reálně ty role, jak moc se musíš snažit, že? A za toto aj hráči tak berú, že pozerajú len na KDA skóre a myslia si, že keď mám 10 kg, že som najlepší na svete. A to, že robí hovno v tej hre, to už nikoho netrápi. Tá druhá strana týchto problémov. Mm. V podstate, ono, za jednu vec môže Riot, za druhú vec zase si môžeme my sami. Takže to tak v podstate, všetci to tak prezentujú, keď si to zoberieš. Vždy ešte aj keď sa dohrá hra, vždy nejaký idiot sa nájde, čo príde. Bože, dal som najviac damage z celého týmu, ja som tak super. Ale to, že nám prehral hru práve nejakým, ja neviem, zlým rozhodnutím na záver hry, tak to už
To už je vedlejší. No a tak... Hodně by mohli nějakým způsobem konečně hráčům ukázat, že úkolem v téhle hře je dobít ten Nexus, a ne mě 2 miliony kilů. Hey, no, všichni to bude automaticky, že když máš kill, tak automaticky máš zaručenou výhru hry. Což by nemělo vůbec tady být takhle. No. A tak ono reálně, když se podíváš, to třeba dělají ty videa, že jo, Playmaker a tak, problém je, a to z podstatě hráčů tam častokrát píše, že jo, je super, ty vole, že si tam dal tu Vardu, a že si tam dal ty dvě Vardy a měl jste vzít Barona. A teď mi pojď prosím tě ukázat, jak to uděláš low elu. No. A hlavně, takhle se závisí aj od toho, kde hráš, s kým hráš, proti no, jakému ľuďom. Ještě třeba mě vadí, že já nemám jakoby, to je třeba další věc, kterou od Riotu nechápu. Oni udělají Q, chtějí, aby to bylo spravedlivý a pak vlastně podporou smurfení a boosting, protože ty nemůžeš hrát s kamarádema. No, to je pravda. Třeba to je jako včera, když jsme hráli, že jo, že... Jasně, to bylo včera. Čestě museli lognout na smurfa, aby jsme mohli jít spolu do flexu. Aha, aha, abychom vůbec mohli, ano, ano, abychom vůbec mohli... ...jít hrát. Lala, tady kdo dostává kvapičku. Ty vole, aha, on nakopol těba do mě. Hm, já to čím má vymazal. Snad nás Rengu potiahne. Tak tady tenhle problém nebude jenom LoLka, a to je vlastně z všech těchto kompetitivních her, kde máš nějaké PvPčko, že jo? No, lebo všetci to hrajú jako Counter-Strike, že jednoducho, musí mať 50 kilo, nebo jinak stojím za hovno. To jsou tady problémy, které by měly globálně řešit všechny hry, a pak jsou tu problémy, které by měly řešit už jenom tak čistě jednotlivé hry. Ale mám si to na to Overwatch. Proč tam? Ten support může mít reálný impact na hru. Ale jako řeknu, že Blizzardí hry to je jaksi kapitola sama o sobě. Protože prostě jsou vlastně ze jenom dvě skupiny lidí, ty co fandí u Blizzardu a ti co hejtují a něco mezi tím moc ani neexistuje. Mm-hmm. A třeba i z nějakého nelogického důvodu. Všichni, co hrajou prostě nějakou Blizzardí hru, hrajou všechny i její hry. Prostě to jsou různé mixy žánru, ale přesto to všichni hrají. Hrajou RPGčko, aha, hrajou dobra. Mobu, hrajou strategii, to jsou prostě hry, které vůbec nemají nic společného, ale přesto to všichni hrají. V tom případě já patřím mezi jako to jenom málo procent řávních hrou, jenom Overwatch. A Diablo jsem kdysi dávno hrával, ale jenom jedničku, dvojku. A trojku jsem hrál jenom když vyšla, abych si vyzkoušel, to bylo jediný. Jakoby z nostalgie. No, já jsem Blizzard mal rád, ty mě dojebali. Jestli já mám pár kábošů, co mají teda koupený Battle.net a vím, že hrají úplně všechny hry, co tam ten Blizzard má, jo? Ale jo, neznám jo. Fakt moc lidí, co by hráli nějak jenom jednu hru, jo, u nich. Vždycky hrají úplně vše. Ale OK, to já beru, mě jde jenom o to jakoby, co dělá teda ten Blizzard. Tak dobře, že v Overwatchi, jako je Flame, tam je Flame, to je v pohodě. Ale proč jakoby, jak to říct, prostě proč tam ty lidi nejsou mrtky, no. Já nevím, jak to líp pojmenovat. Tak ono, je to svoje jednoduchšie tie hry. Že tam no. Máš... Jo, ale nebo ne, proč tak to o tom bavili, proč to lidi, ale spíš jako... Ty vole. Oh, můj bože. Nič, já si idem odýštovat tuto hru. ale proč ty lidi, proč jakoby... Tam ty role mají takový impact na hru a jedno co hraješ, jestli hraješ střelce, jestli hraješ tanka nebo ne. Jako reálně, já ať tam hraju jakoukoliv, ale v tom Overwatchi, tak mám doopravdy reálný pocit, že můžu tu hru ovlivnit. A vůbec mi nevadí, že to je týmová hra, byť jsou tam nějaký úkoly, tak vím, že každý z těch úkolů můžu splnit tím, že budu hrát dobře. Mm-hmm. What? Ale tady, když to vemu tuhle tu hru, když bych měl treše, tak a fakt se na tu hru soustředit, tak jasně mám impact na hru. Asi bych to i potáhnul s tím Rengarem, protože fakt brutálně feedlej. Ale bylo by to hrozně deprimující, že jo, protože bych se fakt musel bych být tryhard, musel bych se brutálně snažit, nesměl bych udělat chybu a tak dál. No je to, že a v podstatě už jsme v late game, kdy je to fakt on tom, kdo urobí prvou chybu. No jasný, ale jako tak, co dělá ten Blizzard tak jinýho, že prostě u nich takový pocit té frustrace nemám. U nich mi to baví tahat. Tak to netuším.
Já bych řekl, že to má na to jistě za prvé vliv to, že ta hra teďka z pohledu třetí osoby. Takže tím pádem tam máš výhodu toho vize. To znamená, že prostě ty vidíš nějakých 120 stupňů hry a kdokoliv tě může prostě přepadnout ze zadu, což v LoLku se ti prostě stát nemůže, že jo? A tě třeba obešel ze zadu a ty ho nevidíš. To bude za prvé taky ten impact, tím pádem tam nevyhrávají lidi pouze ty, co jsou jenom dobří, ale ty, co mají prostě i pořádnou kontrolu, že jo? Tak jo, no, to je pravda, že tam může někoho oběhnout, jo. Ale... Takže kdyby to bylo prostě tak, jak LoLko v toho pohledu, tak by to bylo furt to samé. No a když to porovnáš s Heroes of the Storm? To je pravda, a tam je to ale tak... To je to jisté v podstatě. A tam oni vyřešili všechny problémy, které oba hry mají, že jo. Shareování expu, goldu, killu a tak dál. Že vlastně tam reálně máš tam úkoly, které ti můžou pomoct, když jsi behind nebo když jsi vepředu. Já nevím, ale Heroes moc lidi nebohážně neberou, tam se fakt chodí odpočívat. No chodí, no. Způsobem to... dokázali to, co se snaží tady dělat těma modama, no. Kdyby těch modů zrušili prostě předně ty goldy a to, a bylo by to prostě jenom taká typická stupidní mlátička zabíjení všeho všech. Ono by stačilo, kdyby tam zrušili KDA, že? Mhm. Tak to už jsem, to už... A jenom nahoře by se zobrazovalo, kolik jaký tým bere na goldy. Áno, alebo aj tým killy by stačilo. Mhm. Len koľko killov dal tvoj tým a asistencii a smrti a nič viac. Skrátka tímové KDA. Tam by si už potom nepotreboval žiadne one. Nič. Pretože to, že či má tých 30 kg Rengar alebo Urgot, tak to je v podstate, v konečnom dôsledku je to úplne jedno. Absolútne. Tak. Jak budú to oba, nikto tam nejde. Asi hej. A še nám ide. Any top. Problém každé hry je, když tam máš čísla a lidi ty čísla vidí a je to vždycky problém. Mhm. Nedávaj čísla, není problém. S tým môžem jedine súhlasiť. A ide do mňa Baron. Máš Dvořák jeden. Kdyby tam třeba udělali takých smash chaos čísel, tak je třeba v Urfu, že ti tam letají prostě nesmyslné částky, tak by to bylo ještě třeba fakt i sranda, jo. Teoreticky, ale tak... závisí samozřejmě od lidí. Furt prostě všichni sledují statistiky, čísla, všechno. Mhm. No, bo na to jsme naučeni, že skáka to je to hlavné, to je to důležité. A tím pádom potom to prenášaš aj do všetkých svojich hier a všetkého možného života. Nejlepší jsou adventury, tam žádné čísla nejsou. To je pravda, alebo MMO, RPG. Tam jsou čísla taky. Tak jsou, ale tam, pokud nehráš PvP, tak je to v pohodě. A v tom PvP tam jako nemůžeš... Vždycky čumíš na čísla v MMOčku, hlavně ty lidi MMOčky čistě jenom o grindu a grinde kvůli číslu. Jako tam ne. Je ono, ale tam to a je, se... tam nemáš ta potřebu flamit nikoho, že? Tam jako reálně ty bojuješ proti nějakýmu číslům a pokud nejseš v nějaký tý OP hustý guildě, která chce být ve všem první, tak ti to tak netrápí, že? Ten Rengar je tam, jo, není to. O. Ježíš, já jsem debil, já jsem mohl dát heal, já jsem to nakrala. Zutect! Ne, som chcel fajtiť. Ty jo, ty CCčka. Toto asi už nemá význam. Ne, určite ne. A na tom... Chvíľ by ste, že ten flame jak v PvE, TvE, PvP hrách je stejný. Hej, ja som to ešte nezažil. Ja hrám síce len Elder Scrolls Online, ale tam som nejaký flame ešte nikdy nezažil. No dobre, ba, párkrát v nejakom dungeone. Ale to len preto, že som bol nízky level a náhodne ma to koplo do dungeonu, kde som nemal čo robiť. Tak som nemal damage a zomieral na všetkom. Je tam síce fakt menší, ale vždycky tam ten flame bude. Mhm. Čiže ty teoreticky niečo, no? Budeš říct, že flame je v každé hře, kde hraješ sám za sebe. A kde ide nebo o niečo. Nebo si s někým spolupracovat, no. Aj keď zase hráči Dark Souls by vedeli o tom rozprávať. Tak profík, dobře, tak ta hra je přímo dělána na to, aby tě srala Dark Souls, že jo? A jak si součástí jako... gameplay je ten rage, bych sorry, řekl. Ale poručuji v Dark Souls PvP. Tam jsou největší zmrdi, jaký kdy potkáte. Protože tam jsi tak deprimovaný tím, že tě furt někdo zabíjí.
že ve chvíli, ty se borneš do světa a vidíš tam toho jedno jediného člověka, tak se prostě začneš chovat tak píča. Mhm, jsi šťastný z toho, že konečně se něco darí. Šajt, to jsem chtěl já. Hej, nepojďte tata toho medvěda! Ten medvěd je jakýsi rozčílený! Takže spíš než jako, aby se řešil, jakoby ten flame bude vždycky, to mě nějak, ten flame ne, jako nevadí, že? To, že máš mute tlačidlo, že to vieš poriešiť, plus je to pochopitelné. Navíc, já už jsem to říkal několikrát v díle, že prostě, když někdo flamí za to, že jsem špatný, tak já tomu člověku rozumím a dávám mu toto právo. Víš, třeba Kane se mnou nesouhlasí. A je to, aby to zase tady půlhodinová debata o tom, jestli má právo nebo ne. Z mýho hlediska prostě to právo má. Ale vadí mi, že prostě Riot se furt tváří, že je všechno hrozně OK, hrozně růžový, hrozně hot. Ale reálně je to všechno v hajzlu v tom, že oni proto nic nedělají, že? Mm-hmm. Když se podíváš, třeba oni říkají, že chtějí zlepšit botlinku a ADC linku. A tenhle ten rok... A reworknou šalifrty tohle, asasí. Ano, a udělají, přesně, a pak nebo reworknou tanky. A nebo udělají videa o tom, jak jsou super cool ty hrozný hráči z LCS. Ale... No, to je tak všetko. No, ale neudělají tam žádný ADC, že? Já nevím, jako mám, připadá, že fakt jim vládne nějaká komunikace v té firmě. No, tak no, oddělení tak něco řekne a druhé oddělení dělá něco úplně jiného. Tak to je už dlouhodobo tam. Hmm. Ale s tým asi očividně sa neplánuje nič robiť momentálne. Ono, to je tak, kým sa budú sypať peniaze, tak... Kým to uprdele, no. Uprdele. Aj preto napríklad ja už sa snažím nekupovať oné... Ale piče. Sa snažím nekupovať RPčka, pretože skáka ma to nebaví, to čo robia. Akože mám rád tú hru všetko, ale... Mhm. Kým budú skrátka robiť toto, naďalej, to čo robia, tak ja nechcem to sponzorovať skrátka. Ja som mal Riot kedysi rád, pretože sa fakt starali o ľudí a riešili to, čo chcela komunita. Takže ja som mesačne sem dával prachy, akože takéto ďakujem Riot. Ale v poslednej dobe už som sa na to vysielal, lebo to nemá zmysel skrátka. Ďakujem proste aj tak, aj spousta tých dobrých dizajnérov odešla, spousta tváří, ktoré tú hru dodělali. Prostě odešle, a nevím, jestli to, když ten Tencent koupil kompletu hru, tak jestli tam udělali nějakou stalinovskou čistku a nechali tam jenom ty, co drží hubu a dělají, co chtějí a nepřemýšlejí, jako fakt, nevím. Někdy to právě přijde, že ju nespravili a mali by. O, ty žiješ, ty vole, ty troll, profik, ty troll špinavý. Zabij ho, ultni ho. Škoda, škoda. No jsem měl flash. Nemáš odznačík? Level 4 na BN? Fakt ne, na Horgo to fakt ne. Ty si čo za hráča? Bad. Zou bad. Asi tak. Mám 13 kilů, doufám, že to vytáhnu na 20 ještě. Takže když si to tak veznete, tak co bylo tváří Rio tu první 3 sezóny? Byl to Freak a Nika Saura. Nikoho to víc jste nikdy neviděli. Já, a ty lidi jsou prostě... A o tom to vůbec není, jako, sorry, ale 90% hráčů ani neví, že existuje nějaký light, neví, že existuje oficiální fórum, jo. Mm-hmm. To nesmíš takhle se jako vůbec brát, já chápu, že tu hru někdo vytváří, ale ty lidi, popravdě ty úplně, tím je úplně upíče. To je pokud se vlastně nebudeš bavit s nějakým fightmakerem, tak kolik lidem řekne jméno Romero, tím to nikomu nic neřekne reálně. Mm-hmm. A přitom díky němu máme hry jako je Counter-Strike, Quake a tak dál, že jo. Takže, nebo Doom. Ale spíš jde o to, že oni jakoby, sorry, já jsem zaměřil na Vardu. Shit. Spajky, já to nikdy nedořekl. O, tam jdu kámo, to je Freeven, o tak ne, Caitlyn. Skoro, ne, tak hru ti vždycky dělá marketing a marketing ti vždycky dělá ksicht, že jo? No, nedělá. Třeba v Apple ti celý marketing ne. Dělal Steve Jobs a teďka dobrý, už není dobrý, Jobs. Ale Steve Jobs není hra. Mně jedno, jestli prodáváš hru nebo kus hardware.
Bohužel svět funguje tak, že prostě marketing prodává, no. Ale to jo, ale to je neprodává správně. Kvalita, no. Ale ne, to je správně. No není to správně, není. To je správně, ale tam jde o to, že u her marketing nefunguje tak moc. U her funguje značka. Call of Duty a značka je taková součástka. Už od nějakého 6. 5. dílu. Počkat, 4 byla Modern Warfare. Ano. To bylo od 4. Veľa ľudí, že to bylo posledný dobrý díl. Tak, a od 4 je to úplně na hovno, je to furt to samý, nic se neinovuje, jen je to v jiném prostředí, jo? Mm-hmm. Týby, jak se honí to zalím, ale tady nikdo tu vešku nedefe. No to je jedno. Ale prostě lidi si to furt kupují, protože to je ta jejich značka, že jo? Jako World of Warcraft. To je prostě značka, říkneš, no Vovko, a všichni ví, o čem mluvíš. Jako lolko. Řeknou lolko a ví, o čem mluvíš. Takže, ale když bys si řekl life, tak nikdo neví, že jo? No, to je pravda. Hru, jakoby u těch her. Bože, ty chvíli... marketing je o něčem jinom, protože tam v podstatě máš... Ak je ta hra sračka, tak může mať marketing, aký chceš. Zkrátka, ak je to hovno, tak ti ľudia to nebudou kupovat. Ale protože... prosím tě, Overwatch 2 byl důkazem toho, že dobrý marketing prodá i hovno v pytli. Overwatch Dogs. Dobrý, ale tak to je Ubisoft, že jo? Jako a to je Ubisoft, to už každý věděl, tak to vidět. Tak to máš Ubisoft, ale sorry, ale jestli si koupíš Jejko, Ubisoft, sorry, to máš Activision a oni produkují prostě každoroční hry N2027. Ale tak to jsou fanoušci, ale tak jako sorry, ale já mám třeba kamaráda, který si každý rok koupí FIFU. Prostě si každý rok koupí. Ale tam nic nového není prostě, oni to dělají jenom ve stěžkách. Z našeho hlediska ne, ale z jeho hlediska je tam toho novýho spousta. Já ti doporučuju, ještě... doporučuji, pojď jsem na Zdeňka Prince, je to youtuber, je mu asi tak 40, vedl třeba Hrej.cz, jakož je redaktor, teď dělá na Primacool a tak dál. A podívej se na něj, na to, jak on má rád formule a ten fotbal. Někdy běž na jeho stream a zeptej se ho, proč si každý rok kupuje ten samý díl. A věřím, že ti odpoví něco ve stylu, jakože, ty jsi tam toho tolik novýho. Je to úplně, to je super, koukej na to, klikej na toho novýho. To je úplně tak to samý, jako kdyby... ten marketing. Ne, to je jako to samý, jako kdyby za mnou přišla moje segra, která vůbec počítačovým hrám nerozumí a zeptá se mě, proč si kupuješ ten skin na toho trash a říknu, ale je to úplně super, je to úplně co novýho. A je to úplně to samý. Jo? Mám pocit, že je úplně jinou postavu. Pozor, ještě některé firmy to dělají tak vyfíkaně, že vydají třeba tu hru v další rok a za rok, za půl do měsíce ti ohlásí, že ruší všechny servery pro tu hru, tak proto si musíš koupit novou verzi. Mm-hmm. To třeba teďka jo, začíná pomalu dělat i Battlefield. Dobrý, ale tohle už je úplně jako mimo to téma, jo? Mně jde o to, že prostě, když ti dojde na ten marketing, tak ty si kupuješ značku. Když by FIFU teď přejmenovali, tak ti věřím, že půlovina lidí, co si to bude kupovat, bude zmatená, protože nebudou vlastně vidět, co si kupujou. Proč se to přejmenovalo, protože to není FIFA, že? A tak dál. Mm-hmm. To samé jako NHL-ko, NFL-ko a další sportovní hry, to je furt to samý značka, u World of Warcraft. Já si každoročně, nebo každý 2 roky, nebo nevím, jak často budou vycházet datáče, si kupuju datáček, Vovku. Zahraju si ho maximálně tak měsíc, ale koupím si ho. Je to moje hra. Je to moje Vovko, mám tam tu svou postavičku od TBCčka, protože předtím jsem hrál vanou, jsem hrál jenom na flíčku a mám ji tam a je to prostě ta moje hra, kterou já mám tak rád. To je úplně to samý. To je, no, nebo... Ale to je taky způsob marketingu, vytvoříš firmu, vyprodukuješ 2 suprovní hry a pak už se čistě na tom vezeš. A víš, že ty lidi to prostě budou kupovat, ať se děje, co se děje. A oni budou kupovat tu značku. A už no. To není o té firmě, není to o těch ksichtech, oni kupují tu značku. A sorry, ale já si Vovku budu kupovat tak dlouho, dokud bude kvalitní. Byť to hrajou ten měsíc, tak já tam vidím tu kvalitu a vím, že když tady budu třeba doma se nudit, nikdo tady nebude online, dobrý, tak si prostě zapnu Vovku, kde mám tu svoji guildu, kde mám ty lidi a vždycky tam je online 1-2 lidi a já s těma lidma hraju ty krávo, tu už je 5-6 let a všichni se známe. A byť se spolu teď už tolik nebavíme, tak se tam vždycky jsme a spolu pokecáme. I kdyby to mělo znamenat, že tam budu někde ve Stormwindu, kde už jsem asi rok tam sedím na místě, no spíš půl roku, a jenom se tam loguju a jenom se s nima napíšu. Jo, jenom co je novýho, blablabla. Takže to je jako takový, dokud ta hra bude kvalitní, tak si to budu kupovat, protože byť to nehraju pořád, tak je to kvalitní hra.
A to samé je u té FIFA, tam má teďko spray nějakou příběhovou kampaň, jsou tam noví hráči, nějaký rozšíření lig. Sorry, mně to nic neřekne, ale vím, že ty lidi, co tu FIFA hrajou, jsou z toho úplně odvařený. Úplně říkají, že to je totálně top něco novýho. A to je to stále to jisté. Tak, tak, ano, ale pro ně ne, pro je to něco jiného. Takže ten marketing funguje jakoby na základě té značky. Tohle už ti chtějí všechno fakt jenom ty o psychologii, tohle už. Ano. A to máš v podstatě i League of Legends je čisto o psychologii. No je prostě, že oni tě to donutí uhrát. Donutí tě prostě do toho zavrát pachy a udělají z tebe takového závisláka už na tom. Však to máš to isté v League of Legends. Prečo to všetci hráme, a keď nás to tak serie? A sme nasraní, že máme na hovno spoluhráčov a neviem aké tieto sprosté výhovorky. Lebo skrátka sme sa na to chytili a už skrátka, no tak idem hrať League of Legends, nie? A tohle čo bych keď práve... dneska bude dobre? To bych práve řekl, že tohle nejlíp funguje a je vidieť v tých hrách od Blizzardu. Ale Blizzard, on tie lidi umí spojovať. Volko tě neumí spojit. No nevím teda to spojování. Vím, ty že byl jakýsi průser, když jsi na BlizzConu, že se tam porvali prý jakýsi fanoušci Aliance a ale Hordy, tě, co jsi no, se nevím, jestli to zrovna spojování. Dobrý, anebo se porvou, ale že to v rámci guild a v rámci nějaký frakce. Ale když prostě přijdeš do té svý guildy, tak jsi prostě doma. Jsi tam s lidma, se kterýma trávíš třeba 2 hodinky svýho času denně a prostě jsi tam spokojený. Kluby v LoLku jsou jenom okopčená gilda. To je kravina, no. No, ale všechno Vovko přineslo, jakoby ono, gildy už tu byly, že jo, ty byly jak se to mohlo, dvojka to byl EverQuest, no. Ale v tom rámci, v jakým to vidíš dneska, že máš společný úkoly, společný raidy, společný ID pro tu gildu, společný achievementy, společnou i tabár, taková věc, kterou na sobě nosíš na té postavice a tak dál. Takže jenom přineslo až to LoLko. A to jsou jenom další věci, které ti dělají svou náležitost tomu tvýmu kmeni. Jednoduše řečeno. To je jako když se někdo oblíká jako punkáš nebo jako rapper. V podstatě, hej. A keď to aj, lebo, ale zase je to aj iný spôsob hry. Na druhej strane, vieš, že tu v League of Legends hráš sám za seba, tam s tou guildou v podstate už ideš do tej guildy s tým, že chceš byť s tými ľuďmi. A tak ty by si tady mohl udělat, že jo, třeba kluby udělat, že by si měl žebříče v klubech. Měl by si tam různý achievementy, nebo třeba, kdyby to bylo obyčejný elo na základě těch klubů, že? No, ty kluby by mohly vylepšit tak, že by dali, dajme tomu, že já nevím, prestíž klubu by rástla, keď hráte spolu, dajme tomu. Jo, přesně tak. Alebo... A měl by si třeba různý žebříčky, třeba přátelství, to znamená, že hrajou jenom spolu, nebo že hrajou hodně spolu. Nebo že si třeba navzájem dají dárky nějaký nasi sračky, pak by si tu měl třeba druhý žebříček klubu, kde by si měl jich elo, že by třeba hráli a čím víc výher, tím víc ela, čím víc proher, tím méně ela, že jo. No, to by si tam měl... mohla vidět ta toxicita trošku, je, že přijde někdo nový do klubu, poserie 3 hry, nejde mu a ho vyflémí a vykolí. Dobrý, ale tak aspoň by si věděl, že ten klub jsou pičusové, který jedou na elo. To je pravda, no. Zase jako na druhou stranu, to už je zase druhá věc, že jo, to máš jako gildy, když budeš do gildy, vole, ve Vovku, tak to jsou taky magoři, že jo, tam máš prostě povinnost, když vyjde nový raid, tak tam prostě bejt a jít ten raid a je úplně jedno, ty vole, jestli jsou 2 hodiny ráno, nebo jestli, tyjo, já nevím, jestli ti umřela babička, prostě nepůjdeš na pohřeb, budeš tam raidit a jdem tryhard a budem nejlepší na serveru. A pak máš gildy jako já, kde máš online maximálně 2-3 lidi, skoro nikdy nikoho nového nepřibíráme. Ale máš otevřený všechny sloty v bance, máš tam, já nevím, všechny možné achievementy a když budeš potřebovat půjčit bůh ví kolik goldů, tak my ti to půjčíme. Protože prostě tam je úplně jiná atmosféra, že jo. A je to potom, je to o tom, co ty si vybereš. Už je tvoje svobodná volba. Tady na LoLku je spousta věcí, co vylepšovat, ale reálně se k tomu nikdy nedostanou s těma závažnýma problémy, které oni mají a nedokáže by stále řešit. No krásně si to uzavřel. Tak. A myslím, že já už se dneska už s vámi rozloučím díky za hry, tak můžeme si to když tak někdy zopakovat. Určitě. Jsme tady strávili spolu 3 hodky. Však prečo nie, však já jsem zvedavý, jak to jdem postříhat. Natáčení normálního podcastu je mnohem rychlejší a čistější. A mě opakování furt dokračuje těch samých věcí, protože... Protože se nehráme popri tom League of Legends. Tak, můžeme při tom rozmýšlet nad tím, co chcem povedať. OK, takže... Tak, čau. No a pán profesionál, máš ty pre nás nejakú profesionálnu radu na záver?
nehrajte LOL, když natáčíte podcast. Výborně, to sa mi páči. A že je to pravda, to ste mohli práve aj vidieť a počuť. Ale keďže sa mi to nechce natáčať na novo, tak necháme to tak, ako to je. Aby ste videli, že život podcastera nie je len, sú tie len sladké peniaze z YouTube a z donácií, ktoré dostávame. Tých 5 eur. Ešte raz ďakujeme Amonetovi. A to nebol dolár. To nebol dolár, to bolo euro. To sa nepočítá ani eura. Práve, že je to lepšie ako dolár, podľa mňa. No, ale tak to je tiež diskusia na iný deň. Takže, dámy a páni, toto bol stý diel YOLOQ podcastu. A ja už teraz sa na vás teším už o týždeň. Čau, čau. We'll be right back.